Tam by se to nemělo aktivovat, to mute. A kdybych přestal být slyšet, tak mám mute. Prostě mute. Au, to jsem si ho píchnul dozad. No tak teď budu... Ještě jsi to mohl vrazit do prdele. A to je první věta, kterou uslyšeli diváci na svých internetových přijímačích, takže tím vás přivítal dnešní host, pan doktor Jan Vojáček. Dobrý den. Dobrý večer. Děkuji. Já. Jak sami víte, lékaři nejdou pro jaderný výraz daleko. Ještě předtím, než spustíme rozhovor s panem doktorem Janem Vojáčkem, dovolte, abych provedl takové informační kolečko, úvodní, pro ty, kteří to nevědí. Divadlo Kampa už se stěhuje, už přeměňuje své působiště do divadla Na Maninách, což je tady přes Libeňský most z tohoto velkého mlýna, pěšky 20 minut, takže můžeme i přebíhat z jednoho představení na druhé. Teď jsme ve Velkém mlýně v Praze v Libni, na druhém břehu řeky, než je divadlo Na Maninách, kde máme možnost, a děkujeme za to, vysílali jsme tady Dušiká s Milanem Celápkem, teď děláme tuhletu s Honzou Vojáčkem. Další Dušeká bude pokusně Na Maninách, abychom taky vyzkoušeli, jak to bude fungovat tam. To bude 11. února s Kristýnou Tronečkovou o jejich cestách za štěstím. A zvu vás velice srdečně, protože listuju v jejich třech knihách a jsou krásné, je to moc hezký. A od února začínáme hrát Na Maninách, 4. února, tam bude malá vizita, první pokusně ve velkém sále, malá vizita, nevíme, jak to dopadne. Uvidíme, kolik přijde lidí, možná bude malá a možná bude větší, střední anebo veliká. Včera jsme tam poprvé provedli pokusnou akci promítání filmu Tlosk of Fiction, promítání filmu o filmu a besedu s dvěma vlastně protagonisty toho filmu, což jsou klienti Centra sociálních služeb Tloskov. Chlapi, kteří mají nějaké diagnózy, ale když je sledujete na jevišti, tak ani nevíte, co mají za diagnózy. To jsou muži plně energie, ohromně vtipní, 68-letý Ondra, 63-letý Jirka. Hráli s náma v tom filmu se mnou a s Ivanem Frankem a doporučuji vám to, ten film, přijďte 3. února do Černošic, do Klubkina, tam to budeme znovu provozovat, včetně té besedy. Takže promítneme film půlhodinový, film o filmu, 3/4 hodinový a pak je beseda s těma klukama, dvěma. A včera publikum na konci stálo a řvalo, opěvovalo ovacemi tyto dva borce, kteří svojí čistotou, ryzostí, pravdomluvností, tak jak to je zvykem, že my tomu říkáme mentálně postižený člověk a on je postižený tím, že mluví pravdu a říká to, co si myslí. A mluví prostě, jak se říká, co na srdci, to na jazyku. Že jo? Takže mentálně vyšinutí jsme my v celé té civilizaci prolhané a korektní a já nevím jaké, kde ani ta prdel to slovo snad by se za chvilku se neřekne, protože to někoho se dotkne tak, že dostane trauma. A to trauma, jak víte, dneska se spouští rychle, to je hned. To je opravdu rychlé. Teďka se řeší soudní trauma, že nějakou ženu, jako hologram její, v tom virtuálním prostoru obtěžovali nějaký hologramy nějakých mužů a ona má trauma, protože to bylo fakt nepříjemný, teda ten zážitek. A teď na to budou speciální psychologové, budou řešit trauma z hologramu a to bude nádherná zase další disciplína. Připravte se, pane doktore, ve vašem zdravotním centru na tyto případy a budete léčit tato traumata. Takže já jsem slyšel, že astronomové mají pomaličku problém, no, protože se nemůže už říkat černá díra. A komu to vadí? Někomu, kdo jí má. To je jasné. No ne... Ale to je docela zajímavý téma, hned se k němu vrátíme. Takže jenom to, co jsem vám měl říct a chtěl říct, divadlo Kampa je Na Maninách, hraje se tam všechno, Chodorovský, Anna Karenina,
Pošeptej mi to znovu, Harolde, pohádky pro děti, to všechno bude teďka tam. A bylo by krásné, kdybyste nás podpořili a přišli do tohoto nového prostoru, abychom mohli taky s diváky vyzkoušet, ověřit a prověřit. Tak vás tady zvu všechny, vás i vás. Normálně na stránkách divadla Kampa jsou, je program, jsou lístky, je možno zakoupit, tak tam to pořád funguje dál, ten web divadlo Kampa najdete a tam to všechno je. Tak vás tady takhle zvu, abychom od toho února posílili nové působiště divadla. A teď se vraťme k Černé díře. Mě vypadla hmoždinka, člověče. To máš z kyčle, nebo? No, mám něco. Něco mám rozpojenýho. Tak já radši nebudu vstávat. To by mohlo... Já si ještě víc posunu, že cítím, že to tam dělá nějakou neplechu ve zvuku. Ono je velice zajímavé, že astronomové vymysleli, nebo fyzici, astrofyzici používají velmi zvláštní názvosloví pro ten vesmír. Je tam osa zla, například existuje ve vesmíru osa zla, to je termín, tedy odborný, jsou černé díry a temná hmota. A ono z těch názvů nejde žádné velké světlo. Jsou to takové divné názvy, které jakoby evokovaly, že ten vesmír je nebezpečný nebo divný, temný, tajemný, plný temné hmoty, které je tam mnohem víc než té naší hmoty, kterou asi považujeme za netemnou. Přitom ta černá díra, pane doktore, pohltí veškeré světlo. Takže je to světlá díra. Ta díra je plná světla. Májové označují něco podobného termínem hunapku, a je to srdce toho vesmíru. Oni to vnímají jako srdce. Dneska už se ví, že černá díra nejenom pohlcuje tedy všechno, co je obrovskou gravitací, všechno, co je v její blízkosti, ale baseballovým efektem některé částice vrací zpátky do hry. A zdá se, že z jiného hlediska pojetí je černá díra spolutvůrcem našeho vesmíru. Spolu vytváří tento prostor. Existuje astrofyzik, který o tom má pojednání a říká, že my jsme projekce holografická z dvojrozměrného povrchu černé díry. A já jsem si to četl a říkal jsem si, no to je teda zajímavý, protože tohle to samý mi řekl kámen v Peru. Když jsem byl v Peru, ve městě, v místě, které je takové jakoby modelem galaxie. Ano, je to tak. Je to tak? Jako jste hodný, že jste to takhle potvrdil. Prostě už to prasklo, je to tak. A to místo je velmi silné a tam byl takový kámen, znělec, který krásně zněl a zřejmě mě žádá, abych se o něm zmínil. A tento znělec, který jsem tam poslouchal, rozezněl ve mně takové informace zvláštní o lidském oku a černé díře, o paralele mezi okem a černou dírou, o tom o světle, které jde nejenom dovnitř do oka, ale také z oka ven, což je stará antická teorie, kterou jsem neznal v té době. A já jsem tehdy jakoby si představoval, že opravdu ta černá díra, podobně jako to oko, spolu vytváří ten prostor. Naše oko spolu vytváří to, co vidíme, že jo, mozek a oko to tvoří a my máme dojem, že to je realita nějaká daná. A cvičíme se od malička, abychom, to je ucho, to je oko, to je nos, to je zelená, to je červená, to je modrá a pořád se jako procvičujeme v tom manuálu, abychom tak nějak společně to popisovali a domlouvali stejně, abychom se hezky navzájem domluvili. Takže když potom jsem četl toho astrofyzika, tak jsem už byl připraven a říkal jsem si, to je zajímavý, že on to taky říká, to samý, co ten znělec. A uvědomil jsem si, že my zcela běžně všechno zobrazujeme ve 2D. My přece všechno zobrazujeme na papír, do listu. My zakreslíme trojrozměrnou krychli do 2D. Pro nás je úplně přirozené, pro nás je naopak komplikované tvořit 3D modely. Ty 3D modely už jsou složité, když to chcete vytvořit, tak je to vlastně náročné, ale nakreslit to na papír a my to chápeme, ty kóty, že jo? Rozumíme tomu, jak ten prostor tam je a ta perspektiva. A je to všechno přitom ve 2D, je to jenom na tom papíře. Tak jsem si říkal, možná na tom něco je, na takové projekci. A co ty si myslíš o tom, jak ta slova se stávají jakoby nekorektními, nebo že třeba
chlapci řekne, že je chlapec, ale on chce být dívka a teď mu někdo neřekne dívko, ale chlapče a on se cítí velice špatně. Ti lidé to by to měli pochopit. On má trauma, jde k tomu psychologovi, tam se to řeší. Jeden je ananas, jeden je... Ale opravdu to je reálná, to nejsou nějaké jako smyšlené věci. To mi říkali psychologové nebo učitelé ze škol, že s tím mají oni problémy. Že oni zase tak, ani ti učitelé zase nevědí, co s tím mají dělat, když tam takhle někdo s nima mluví a řekne jim, že je někdo jiný, než byl těch, já nevím, 5 let, co ho znali. A oni omylem mu řeknou tím starým označením a on má trauma, nebo oni mají trest, nebo je vyhoděj. No prostě, co tomu říkáš, tomuhle tomu zmatku, tomu, co to dělá s psychickou pohodou tvých pacientů? Tak já jsem shodou okolností měl nedávno rozhovor s klučinou Danem, který si prošel dvojnásobnou změnou pohlaví, takzvanou tranzicí a detranzicí, to znamená, že on nejdřív šel z kluka na holku a pak šel z holky na kluka zpátky. A v jakém časovém úseku? V rozmezí 4 let. Mm-hmm. A vlastně tam, a ještě zrovna týden předtím jsem měl rozhovor s holčinou 16-letou, která se sebe poškozuje. A vlastně bylo to téma, ta červená linka byla u obou společná, a to je nepřijetí. To byla jedna zásadní věc, že vlastně ten náš současný způsob výchovy a vzdělávání dost často vede k tomu, že to dítě, ať v tom rodinném systému nebo ve vzdělávacím systému, se cítí být neviděno, neslyšeno a nevnímáno a nepřijímáno. A vlastně ta kombinace tady těchto aspektů, pokud se to právě spojí s tím, že to je jak v tom rodinném systému, tak v tom vzdělávacím systému, tak vlastně to dítě vyhodnotí to tak, že je bezvýznamné. Že vlastně nemá žádnou hodnotu, protože není nikdo, kdo by ho viděl. A to sebou nese obrovský napětí v tom systému, a to napětí v tom systému vlastně hledá, jakým způsobem ho vyřešit nebo jakým způsobem ho dostat na nějakou života schopnou míru. Protože nejde žít dlouhodobě v tom přepětí. Vlastně to je život ohrožující mód. To už dneska víme skrze autonomní nervový systém, že to je vlastně ten bojový mód. A vlastně ty děti... Pokud se jim toto děje, tak oni hledají, jak z toho cestu ven. A ta cesta ven dnes v době vlastně internetu a nejrůznějších youtuberů a vlastně neomezených možností, tak oni tu cestu si jako najdou někde tam. Zviditelní se. Zviditelní se vlastně a dost často ta cesta je formou takovou, že oni vlastně mají pocit, že to vyřeší jejich problém. Ten Dan říkal, já jsem byl přesvědčený, já jsem byl na 100% přesvědčený, že když se zbavím té známky, té mužnosti, té chlapeckosti, tak to vyřeší můj problém. A protože vlastně on nenáviděl sám sebe, jako muže a myslel si, že to tím vyřeší. A vlastně zjistil, jaký obrovský omyl to byl. Takže tam prostě ta dnešní doba je jako papiňák, který vlastně tlakuje ten systém toho člověka, tlakuje ten systém té společnosti a ten tlak prostě ať chceme nebo ne, tak není dlouhodobě udržitelný a člověk si ten ventil prostě jednoduše hledá a většinou si nějaký najde. A bohužel my jako společnost vytváříme takový prostředí pro děti, že ten papiňák je prakticky nevyhnutelný, protože ten obrovský tlak, který dneska je na ty děti stran výkonu, jak v tom rodinném systému, ať je to sport, nebo je to vzdělávání, tak je obrovský. A pak se není co divit, a to je vlastně to, jak já to vnímám, že vlastně ty děti jdou do toho do nějaké formy toho, můžeme to nazvat jako úletu, jo? Že vlastně si vymyslí už potom cokoliv, aby někam zapadli, aby konečně je někdo přijal, aby se cítili ve své partě, aby se cítili, že mají nějakou hodnotu. A to je něco, co mimo jiné
pozoruju v ordinaci od počátku, co vlastně dělám tento jiný přístup v medicíně, že vlastně lidé neustále hledají, jak zaplnit svoji díru ve své sebehodnotě, kterou jim vlastně vytváří jejich vlastní ego, který ví, že není dokonalé a že nikdy být nemůže, protože prostě se snaží napasovat do role, která mu nepřísluší. Hmm. Takže bohužel ta doba je taková, že my vlastně adorujeme ty projevy, ty symptomy a snažíme se je normalizovat. Jo? To znamená, že aby jsme se dneska někoho nedotkli, aby to náhodou nebylo nekorektní, nebo aby to nebylo považováno za nekorektní, tak projevy nějaké nerovnováhy, disharmonie, nějakého zdroje vlastně toho samotného problému, tak ty projevy my vlastně se snažíme normalizovat a to je největší průšvih podle mě, protože vlastně to odvádí tu pozornost od toho řešení toho skutečného problému, skutečného zdroje těch problémů. Tady asi jako dvě poznámky. Jedna je, že od nepaměti z tohohle toho těžily sekty. Všechny sekty vlastně vždycky těžily z toho pocitu nenaplněnosti těch jednotlivců a oni jim jakoby nabídli tu náruč, to přijetí tady v té naší skupině. Když tedy pochopíte to správné učení, tak vy tady budete velmi vítanými lidmi a budete podpořeni naší skupinou a to jsou ty jednotlivé sekty, i tyhle ty jakoby pohlavní, nebo jak se to všechno jmenuje, jsou to formy nějakých sekt, které jako přivítají ty nové členy, že jo, pak je chrání, ohromně je ochraňují a pak nedej bože, když ten člen se rozhodne opustit tento typ sekty, tak většinou je různě vyobcován, ostrakizován, ignorován, prochází velmi těžkou situací takový člověk, který opouští sektu a často se pohybuje na hraně sebevraždy, protože ještě víc ho to utvrdí v té chabé sebehodnotě, kvůli které se tam vlastně do té sekty dostal. A druhá poznámka je, že ono přece nejde ani tak o ten výkon, ale o ten správný výkon, tak jak má proběhnout podle pravidel toho společenství. Dětem přece vůbec nevadí podávat výkony. Pokud podávají výkony tam, kde je to baví a podávají výkony v činnosti, která je zaujme, tak podávají fantastické výkony. Jo? To je vlastně nadlidské výkony, dospělí jenom žasné. Jak neúnavné dítě jede pořád, jakoby, jak kolik má energie, jak pracuje. Ovšem, když po něm chceme něco, co pro něj není v tu chvíli srozumitelné, přirozené, co vede k jeho spontánní odezvě a my ho nějakým způsobem mu vysvětlujeme, že to je jeho chyba, to, že on to nepřijímá a on opravdu místo toho, aby řekl, jděte pryč jako černokněžníci, tak místo toho to začne přijímat, tak dojde do téhleté zvláštní slepé uličky, kde člověk sebe sama potom bere jako nehodnotného. A třetí poznámka je, že když potom ty chceš akcentovat tu skutečnou tvoji hodnotu, srdce, tu tvůj poklad vnitřní, tvoji naprosto unikátnost vesmírnou, celý poklad ukrytý v tvém DNA, tak to bude v tu chvíli diskreditováno jako nějaká ezoterika, blbosti, to je takový bláznění, tady nám někdo chce zase namluvit, sluníčkáři, srdíčkáři, lelelele, a okamžitě se to jako nějakým způsobem diskredituje a přitom to je to, o co se právě můžeme opřít, o tu boží jiskru, kterou v sobě neseme, že jo. A místo toho tohle je zameteno jako nějaká takový, jako to je takový to blábolení vaše. A sune se to do toho, o čem jsi mluvil ty. Tak to jenom tři poznámky. Ono se to lidem může jevit, kteří jsou hodně v tom ráciu, tak právě se jim to může jevit a onálepkovat to těmito způsoby, který popisuješ, než jde do tuhého. A to, co nazývám než jde do tuhého, je, že z mýho pohledu a zkušenosti utrpení je nevyhnutelný, tak jak to vnímám ve společnosti mezi lidmi. A vlastně já, když jsem dělal rozhovor s tou Laurinkou, což není nic tajného, tak vlastně jsem se potom bavil i s její maminkou. Mm-hmm. A to taky není stajného, protože nám ten rozhovor normálně poskytla a bude veřejně k dispozici.
A vlastně tam jde o to, že my pořád jedeme v tom nějakým poblouznění, v tom automatu, v tom nevědomí, pořád jedeme a jako kdyby se nemohlo nic stát, teď to je přece to je ono, to je ten normální život. Teď přece jedeme bomby v práci, jo, tamhle korporace, v práci furt a ty děti, na co by si měli jako stěžovat, teď máš všechno, jako co blázníš, jsi ve škole, tady máš věci, máme co jíst, máš co chceš, tak jako co si stěžuješ, na co bys si měla stěžovat, nemáš na co. No a pak to dojde prostě do toho, že ta máma se jako, tyvole, moje dcera má sebevražené myšlenky. Jo, moje dcera se sebe poškozuje. Jako kde se a to... nemá k tomu důvod. Nemá k tomu důvod, prostě má všechno. Má všechno. A to je to, co vlastně a v ten okamžik naráz veškerá ta ezoterika jako padá. A jdeme jako do tuhýho, to znamená, jdeme se podívat na to, co se děje. A to je stejný právě za to, co já mám zkušenost z ordinace, že to jsou keci v kleci, že jo, furt kecičky, jo, a potom šup, rakovinka. Dobře, a co teď? Co jako? Jo, takže uděláš si jako jenom kolečko, že prostě vypláchneš to tělo chemoterapii, osvítíš ho radioterapii, budeš brát celý život kortikoidy, nebo jako jak se k tomu postavíš? A to je vlastně to, ten námět toho dnešního tématu, jo, protože ta nemoc je naprosto fenomenální brána k otevření mnoha dveří. A málo kdo, zatím z mýho pohledu, bohužel, ale je to tak, jak to je, toho vůbec nevyužívá a ta společnost to vlastně vůbec tak nevnímá, protože pořád je ta nemoc zafixovaná pouze do toho módu té chyby. Jako selhání. Selhání, chyby, nějaké nedostatečnosti toho těla, což vlastně byl ten hlavní motiv, proč vlastně jsem šel touhle cestou, na to poukázat, posvítit, protože vlastně představte si to, že děkuju Jaroslave, krásně to držíš. Představte si, že byste byli Bůh. No, byli byste Bůh a teďka byste měli úžasnou možnost dokonale stvořit cokoliv. Dokonale stvořit cokoliv. Ne tak jako napůl, hele, já to tak trošku malinko to ošidím ty lidi, jo. Oni si tak jako, hele. To se nějak dodělá. To se, hele, uvidíme. Oni si to nějak potom dodělají něčím. Dotvoří si to, jo. Teď si vemte, že ten Bůh stvoří to, co všechno tady nějak vidíme. Můžeme to nazvat Bohem, to je jedno, jak to nazvete, přírodními zákony, univerzem. A teď to stvoří a teď vlastně nějakým způsobem to jede. Jo, jede ten proces života v nějakých dokonalých souhrách a synchronicitách, kde ten celek souvisí s tím jednotlivcem, ten jednotlivec souvisí s tím celkem. Všechno to musí zapadat, jinak by to okamžitě skončilo. A teď prostě tam to malé já, to ego, teď si vemte, že něco se v tom systému, v tom dokonalém systému, který je v tom dokonalém propojení s tím celkem, je v tom dokonalé souhře všech těch miliard, trilionů mikročástiček, ať jsou to vlastní buňky, ať jsou to mikrobiální buňky, ať je to cokoliv, tak je to naprosto dokonalé souhře, neustále, od početí až po smrt. A teď tato dokonalá souhra, tahle symfonie, vykáže nějaký projev, který my označíme za chybu. Jo, to znamená, že vlastně v té dokonalé symfonii, bez které by nemohlo být nic, okamžitě by to skončilo všechno. Kdyby se hovoří o tom, že jsou určitý fyzikální a jiné konstanty, které kdyby se změnily o tisícinu procenta, tak veškerý známý vesmír nemůže existovat z pohledu života. O tisícinu procenta, kdyby se cokoliv změnilo z těch konstant. Jo, když si vezmete, že naše tělo žije v rozmezí teploty 36 až nějakých třeba 42, co zvládne, jo, z nějakého hlediska, tak to je prostě extrémně jako malé rozmezí. Jo, a spousta je tam dalších a dalších fenoménů, rozmezí pH krve, rozmezí tamhle tohle. To je prostě úplně
křehká křehký systém a na druhou stranu kdy vlastně extrémně silný. Protože ten život má obrovskou sílu. A teď si vemte, že tahle dokonalá symfonie něco vykáže nějaký projev, třeba rakoviny. A my prostě jsme se rozhodli, že to je náhodná chyba genů. My jsme to rozhodli. My ve své hlavě jsme si vytvořili konstrukt, který říká, to je náhodná chyba genů. A na základě tohohle našeho vlastního konstruktu, který vznikl z nějakého vnitřního postoje, jo, a to je potřeba si jako uvědomit, z jakého postoje vznikne nějaký náhled na nemoc, že to je náhodná chyba genů, která vlastně s tím člověkem a jeho životem tak jako a společností a prostředím nemá tak za stolik co jako společného, že jo, tak protože jo, tady, hele, ty černý Petr, náhodná chyba, ty, počkej, koho ještě, komu pošleme černýho Petra? Jo, jako kdyby božství si tak jako to ráno vzalo a řeklo, tak ty. Jo, a teď si vemte, to je to, co nazývám tím, že vlastně my jsme zatím se vyvíjíme skrze utrpení a mimo jiné právě s tím spojenou nemoc, protože my to zatím tady pravděpodobně neumíme jinak. A můj pohled je takový, a to je důvod, proč jsem rád za tuhle téma ohromný a není to rozhodně něco, co jsem já vymyslel, je, že z mého pohledu, dokud my tomu neporozumíme, dokud my neporozumíme tomu, co je ve skutečnosti nemoc, protože co to je brána k tomu, aby jsme porozuměli tomu, kdo skutečně jsme. A dokud my neporozumíme tomu, kdo skutečně jsme, tak to budeme hrát furt dokola. Je to jakýkoliv jiný cyklus nevědomí, který my furt opakujeme. Třeba rozděl a panuj, jo, kde se furt bude válčit za mír. Jo, furt se bude dokola válčit za mír. Jo? Tomu říkal Osho, souložíme za panenství. Tak. Ano. No? To znamená, my žijeme v nějakým systému nevědomí, kolektivním nevědomí a na základě toho kolektivního nevědomí my vlastně žijeme v těch určitých cyklech, které se neustále opakují. Jo? To znamená příklad třeba z oblasti medicíny je, že máme čím dál sofistikovanější metody léčení a máme čím dál víc nemocí a nemocných. No a teď někdo řekne, to je proto, že stárneme. Jo, to znamená, že vezme se nějaký původní, dneska je to oblíbený slovo, narrativ. Jo, to znamená, my jsme vymysleli, že nemoc je zlo, je to chyba, je to něco, co přišlo toho člověka jen tak prostě z ničeho nic ohrozit na životě. A na základě tohohle narrativu, kterýho my se držíme, tak my vlastně na to nasazujeme všechno, co je potřeba. To znamená, vysvětlujeme si veškerý ty fenomény, které se dějí, tak si vysvětlujeme tím narrativem. Jo? To znamená, no tak to je tím, že nás je čím dál víc, no, tak to je tím, že populace stárne. Jo, a už nikoho nezajímá, že je čím dál víc. Jako nebo ta strava není tak kvalitní. Ta strava. A jak se to stalo? No ale není tak kvalitní ta strava, no. Jo. Přitom jako by to se tak opakuje, ale nikomu není divný, proč furt někdo nám servíruje nějakou nekvalitní stravu. Ano. Jo, to znamená, že vlastně my se točíme furt v těch... Voda je strašně... Ano. Voda je na tom špatně taky. My to pijeme, to je hrozné. No. Kde pak se to vzalo, ta voda? Taková špatná. Ano. Ale to už se nedá nic dělat. To je... A taky ten stres. Jo. Ten je nevyhnutelný. Stres je strašný, ten stres. A když půjdete k tomu kořeně, jak šel Honza na začátku, do té výchovy, do toho základu, kde ten stres se jako... Já, když jsem se kdysi před lety zeptal náměstka ministra školství, já jsem byl 13 let vedoucí dramatického oddělení na konzervatoři Jaroslava Ježka, byl jsem pedagog, byl jsem vedoucím tedy oddělení, takže jsem komunikoval i s tím ministerstvem. A ptal jsem se toho náměstka a říkám mu, prosím vás, jako proč ty děti mají dělat úlohy na čas. Přece všichni víme, že někdo rychlej, někdo je pomalej. Jako, tak někdo je rozvážnej, že jo? Někdo musí řešit věci klidně,
pomalu, důkladně a někde je rychlej, prostě hop a má to tam. Ale to je hromě nespravedlivý, že všichni jsou vystaveni testu na čas. A on mi řekl, ať se naučí pracovat ve stresu. Ať se naučí pracovat ve stresu. Řekne náměstek ministra školství. Tak to je zajímavý, že to je požadavek na děti. Mm-hmm. Ať se naučí pracovat ve stresu. A proč? Proč by se měli naučit pracovat ve stresu? Jako na co? Kdo tohle to může vymít? A ono to zní jako, no tak jo, to je tady ten stres. Mm-hmm. A aby ty děti obstály v tom těžkém stresovém prostředí, no tak se musí naučit pracovat ve stresu. A bohužel ty děti se to naučí a pak jsou pořád ve stresu. Ano, překvapivě. No, mm-hmm. Takže to byly takový pro mě zajímavý momenty, kdy člověk najednou uvidí, jak ten systém pracuje. Víš, jako já byl na nějakým, to bylo setkání, kulatý stůl ohledně, jak tomu říkali, cyklické hospodářství, jo? Využívání odpadů. To znamená, že všechny možný systémy, jak můžete využít odpady k něčemu dobrýmu a nevyhazovat je tedy, ale znovu je zužitkovávat. A teď tam probíhala taková debata, tam byla někdo z ministerstva, asi paní ministrině, nebo já už nevím, jestli byla náměstkyně, a něco tam jako mluvili. A shodli se, že největším problémem jsou ty obaly. Ty obaly vlastně, tolik obalů. Všechno je zabaleno v jednom, druhém, třetím, čtvrtém, pátém obalu. To jsou pravidla, to je kvůli hygieně a tak dále. To se musí, to se nedá nic dělat. Ale ty obaly jsou obrovský problém, obrovský. A teď tam něco povídali a já tam byl takový divný přísedící, že jo? Až se někdo zeptal, a co jako vy? Já říkám, no já myslím, že by všechny obaly měly být plně recyklovatelné. A ta paní ministryně mi řekla, ale prosím vás, kde jste tohle viděl? A já jsem řekl, všude v přírodě. Slupka od banánů, kokosová skořápka, skořápka od ořechu. Když to je všude obal, který je dokonale recyklovatelný, tak tam bychom se mohli poučit, ne? A teď na vás kouká ministryně nějakého životního prostředí. To nás nikdy nenapadlo. Ono je to nenapadlo se podívat na přírodu, která to všechno, máme to před očima. Máme to před očima, jak je to vytvořeno, dokonale, krásně, spadne to ze stromu, tam se to rozloží a je to, jako je to, funguje to. A my se do toho pořád pleteme s tou svojí, jako rádoby chytrostí, spíš bychom řekli určitou neomalenou, než jako, jak to označit, jako slon v porcelánu prostě, jak by se řeklo to slovo, že jsme jako těžkopádný prostě. A pořád tam vnášíme chaos nějaký, mikrokuličky, mikroplasty, teď máme tohle, je toho plná pláž ve Španělsku, co budeme dělat? A všichni se pořád jako diví tomu, co bylo jasný ve chvíli, kdy se to zavádělo. To se prostě stane. Stejně jako, jo, je to prostě jasný. Když budete spát do lidí léky, no tak budou víc a víc nemocný, to je prostě jasný. Protože je navedete na cestu nemoci jako něčeho, jako co je prostě takovou nutné zlo. To je nutný zlo. A to, že tamhle žijou nějaký civilizace, které jsou zdraví, no tak ty jsou mimo prostě a nechápou nic a jsou nějaký rauši asi celou dobu a no a prostě, tak, protože nemají stres, no, tak nejsou nemocní. A my žijeme v takových vlastně, v takových smyčkách, že o bludných kruzích, ale proč to celý říkám? Protože existuje ta vize, kterou v té knize Genové klíče razí Richard Rath a ta vize je, že my máme ve svém DNA uloženy už takové časové, známe časové spínače, že jo? Mm-hmm. Časové spínače, takové ty malé časové spínače známe. Začnou růst druhé zuby, jo? To tělo to dělá na základě nějakého vnitřního časového spínače, který se nějak se sepne, jo? Vyrostou vousy, začne fungovat hormonální systém v nějakém věku. Ano, ale jak to? Jako jak to, že jo? Kdo to spustí? A teď vlastně, kdo to spouští? Zdá se, že to spouští slunce, jak to tak jako vypadá. A on tvrdí, že máme taky velký časový spínače, nejenom ty jako osobní naše, že já nevím, no to je jasný, o čem mluvím, že jo? Lezeme po štědech, sedneme si, máme tendenci si stoupnout, začneme chodit. To je všude dáno někde v tom těle, tam jsou na to nějaký programy a ty nás jako budí k tomu, abychom najednou provedli tu změnu toho dosavadního toho, co jsme dělali. A pak to známe, že začneme hledat něco v určité části života, najednou nám už nestačí jenom takový ten život, že vyděláváme peníze a chodíme to a chceme něco ještě vyššího a tak dále. A to, že všude někde v tom těle, jaksi už nakódováno a vede nás to a čím jakoby tomu jdeme víc naproti, tím to jde hladčeji, přirozeněji. A on tam říká, že máme i ty časový spínače veliký
a tvrdí na ty eony, na ta období velká, a hovoří o třech časových spínačích, které pojmenovává 1987, 2012, 2027. To jsou jeho spínače, které jsou podle jeho jako vize v naší výbavě genetické. 1987 harmonická konvergence, 2012 melodická rezonance a 2027, a že ty jsi to slovo použil, to symfonie, rytmická symfonie od roku 2027. A on říká, že my jsme k tomu jako tlačeni prostě tím, že to tam je, ten spínač, a ten nás jako lidstvo, jako celek postupně vede k tomu určitému vylaďování se od toho roku, dejme tomu 87, od té harmonické konvergence, kdy jdeme najednou síly vědomí toho, že ta bytost je společná, že vesmír je propojený. Sílí to jako vědomí, stává se to pro mnoho lidí jasným, běžným, běžnou informací. Není to udivující. Už to není, že by někdo říkal, jak, jako, že je všechno propojený. Ne, to je jasný. To vidíme pozorováním přírody, hmyzu, mikroorganismů, spolupráce, souhry. Teď objevili, že mravenci si umějí vyrobit antibiotika. To si čet? Ne. No jsou mravenci jižně od Sahary, představte si, a oni to jsou ty mravenci, kteří se živí termitama. Oni chodí lovit termity, jo? A ty termiti mají pěkný kusadla, že a útočí zase na ty mravence, když se brání a poraní je. A když se mravencům by tam vznikal zánět, tak ty mravenci si vyrobí antibiotika a léčí toho svého kolegu. Je to úplný šok zase pro tu vědu, jako jo, která to objevila, a teď na to koukají, říkají, no to je ale... Oni říkají takovou velkou blbost, že to je jediná bytost kromě člověka, která umí vytvořit antibiotika. A asi zapomněli, jak ty antibiotika vznikly, jak byly objevený, že to nedělali lidi. To byly nějaký mikroorganismy, které na tom tam tehdy pracovali. A toto vědomí neustále sílí. Jenomže to vědomí, který nás jako vede k pocitu té jednoty a radosti a toho, že spolu dohromady můžeme zažívat fantastické životy, který nás jenom můžou těšit. A může to být fakt velká jízda. A teď samozřejmě ta takzvaná, ty malí lidé, dejme tomu ovládání egem, tím malým já, no tak těm se to vůbec nelíbí, že? Protože oni by tam ztratili ty svoje jako výhody, ty svoje mimořádné výhody. A dělají všechno proti tomu, protože taky znají ten program, taky znají to, že se to probouzí, a vytvářejí momentálně na planetě úplně jako strašlivý situace k tomu, aby tomu zabránili, tomu přirozenému pocitu sounáležitosti, tomu přirozenému pocitu bratrství, toho, té propojenosti, toho, že jsme ta společná bytost. A tak se pořád vytváří jako neustále nějaké situace, abychom to popřeli. A je to dobré, protože je to očividné. To je na tom dobré, že už je to do očí bíjící. Že najednou přece to víme, teď už máme k sobě spuštěné nějaké programy, už to cítíme. Už cítíme, že tohle je falešná cesta. To nemá žádný řešení, to je nesmysl, to je jenom neustálý sebedestruktivní nějaký program, který se tam snaží někdo spustit, že jo. Ale on už je zastaralý. Mm-hmm. On už je pryč. A teď mě zajímá, jestli ty něco takového pozoruješ i takzvaně v ordinaci. Asi jo, když o tom píšeš, teďka takovouhle knihu. Jestli to taky vidíš, že to je právě najednou se před očima díky tomu zdánlivému nějakému těžkému obrazu něčeho složitého vynořuje to, ten poklad, který se v tom skrývá. Mm-hmm. Z mýho pohledu vlastně to, co ty popisuješ, tak já tomu říkám, že ten vývoj je nevyhnutelný. Jo? To je něco, co člověk nevymyslel. Jo? Jestli to tak přesně je v roce 2027 nebo není. Já jak to pozoruju je, tak vlastně jak mám možnost se potkávat s těma lidma napříč věkem v průběhu těch posledních 12 let a sledovat je v čase, tak já vidím, že ten vývoj toho člověka je nevyhnutelný. To znamená, že ať to vnímá způsobem jakýmkoliv, tak vlastně on se přirozeně mění pod tíhou, by se dalo říct, nebo tlakem té skutečnosti nějaké, toho prožitku. Příklad. Když prostě a jednoduše v rodinném systému je nemocný dítě, nebo v rodinném systému je nemocný rodič,
nebo je nemocný prarodič, to znamená třeba odchází už v nějakém svém věku, tak vlastně to je vytvoření toho tlaku, to je vlastně vytvoření toho vývojového tlaku, který pro tu bytost je nevyhnutelný a kde vlastně za těchto okolností začnou nejrůznější systémy se měnit, můžeme říct praskat. Jo, to znamená, že když třeba ve světě, a zase dá se na to dívat od té mikrojednotky, což je nějaká poslední buňka, která má pocit, že je dobrý nápad, aby byla onkologická, protože to vědomí z nějakého důvodu prostě zprostředkovává nějakou zásadní informaci. A to je to, o čem věřím, že se ještě pobavíme, že vlastně ta nemoc je informace. Tak od té mikrojednotky až po ten větší systém, až po ten rodinný systém, až po ten globální systém, je to vlastně stále o tom samém. A to je, že vlastně se děje nějaká forma vývoje, proti které stojí nějaký mechanismy, který se to snaží zpomalovat. Jo, a vlastně pak to vypadá, že ty systémy jako se snaží tomu zabránit a prostě to je to zlo. A vlastně ono to jenom vytváří ještě větší tlak na to, aby ten člověk se teda, řekněme, více probudil, jednoduše řečeno, nebo zvědomil, nebo uvědomil si, jakým způsobem právě sám v sobě nese kód, který je pro něho sebedestruktivní. Protože všichni klienti, kteří ke mně přišli do ordinace, měli zapnutý sebedestruktivní kód, sebedestruktivní mechanismus, kterýho si prostě jednoduše nebyli vědomi. A oni vlastně, ti, kteří přišli, tak měli někde v sobě na pozadí pocit, že to tak vlastně je, ale nevěděli, co tak je. Jim vlastně nestačilo to vysvětlení, že to je náhodná chyba genů a se kterou nemusí nějak, jako nějak řešit, protože prostě dostanou léčbu. A máme tady na to už to. Jako do konce života budete brát a budete žít docela solidně. Jo? A půjde to. To není jako o černobílým nějakým postoji, že farmacie je špatná a doktoři jsou špatně a tohle je jediná správná cesta. Ale jde o to, že prostě v určitý okamžik života každý z nás vlastně dostane se do bodu toho, kterýho bychom mohli nazvat nějakého jako lámání toho chleba, což vlastně znamená, že my v sobě neseme ten kód té sebedestrukce, který by se dal nazvat role oběti, což je vlastně oběť toho vlastního ega, který v sobě nese sebedestruktivní přesvědčení. A ty sebedestruktivní přesvědčení se realizují v tom životě nějakým způsobem, který v čase dostane ten systém pod takový tlak, nebo ho takovým způsobem vyčerpá, nebo obrátí svoji energii vlastních emocí proti sobě, že ten systém to dá najevo naprosto adekvátním logickým způsobem, a to je nemoc. Prostě nemoc je naprosto adekvátní reakce toho systému. Nemoc je systém strategie přežití. A to je úplný vlastně převrácený paradigma oproti tomu, že to je zlo, že to je prostě něco, je to chyba náhodná. Prostě když se podíváte na nemoc jako na součást vašeho zakódovaného systému přežití, tak to dostává naprosto jiný parametry. A můžeme se o tom bavit zleva, zprava, jestli to pro vás, pro vaše současné přesvědčení platí, neplatí, jestli by se to tam dalo vidět nebo nedalo. Ale z mýho pohledu, já to tam vidím naprosto jednoznačně a zase někdo může říct, že mám svoje vlastní zkreslení. Ano, každý má svoje vlastní zkreslení, protože my každý zkoumáme ten svět. A my si ho zkreslujeme a my ho objevujeme. A já prostě jsem jednoznačně v sobě došel k závěru, že vidím, jak ten dokonalý biologický systém od prvotního početí, kdy se spojí vajíčko se spermií, tak pokud v tento okamžik vznikne nová forma života, tak od té doby je tam zakódovaný systém přežití a života, kde ten život za každou cenu, dokud to jenom půjde, každou jednu vteřinu, která nastane, bude chtít přežít za každou cenu. A tohle se děje od početí až do poslední vteřiny života.
A jestli ta poslední vteřina života je v 10 letech člověka, ve 30 letech člověka nebo ve 120 letech člověka, je to stále ten stejný mechanismus, kdy ten život chce být žit do momentu, kdy ta forma mu to ještě umožňuje. A za každých okolností z mýho pohledu ten systém dává najevo tomu něčemu v nás, co nazývám ego, že vlastně jde proti tomu životu. Jde proti tomu samotnému principu životu. A teď si vemte, jakým způsobem vám to jinak má to božství dát najevo. Jaký má možnosti, řekněte mi. Představte si, že božství stvoří tady dokonale provázaný systém nejrůznějších hierarchií, ekosystému, prostě všechno provázané se hmyzem, prostě se vším, s půdníma mikrobama, to potom jíme, máme to v těle, máme to v břiše. Jo, prostě neuvěřitelně provázaný systém, kde hranice toho systému jsou vytvořeny jenom naší iluzí a konstruktem, že tady je moje tělo, tady jste vy, tady je půda, tady je slunce. Prostě to je naprosto vytvořený konstrukt právě našeho vlastního ega, o tom, že jsem to já teda, který je oddělený od toho vlastně celého systému. Tak si vemte, že to božství teda vytvoří dokonale provázaný systém, do toho vytvoří nějaký, nebo nám dá nějakou jakousi možnost něčeho, co jsme mohli nazvat svobodná vůle, takže vlastně dělejte si, co chcete, hele, chcete se ničit, fajn, hele, je to vaše tady, jo, vaše zahrádka, vaše pole herní, hrajte si, jak uznáte za vhodný. A teď si vemte, že my v sobě vlastně z nějakého důvodu zaktivujeme sebedestruktivní jednání. Buď na úrovni jednotlivce, což vždy vede k nějaké formě chronické nemoci, vždy to vede k nějaké formě chronické nemoci. Dospělých, u těch dětí je to specifický, trošku tam se o tom můžeme pobavit. A teď si vemte, hele, to božství se na to tak jako dívá a udělá geniální fenomén. Geniální fenomén. To božství si řekne, hele, pokud ti lidi budou žít sebedestruktivním způsobem, tak já jim to dám najevo skrze jejich tělo ve formě nemoci. Není to náhodou úplně jiný přístup, není to náhodou úplně jiná informace, než ta, že prostě se to tělo náhodou rozbilo, protože není dost dobrý to tělo, protože umí dělat chyby. Ale ve skutečnosti žádný tělo neexistuje. To je jenom hmotná forma vědomí. Když tam jdete hlouběji a hlouběji, tam nic není. To je jenom prostě informační systém vědomí. Tam není žádný. Teď by se s tím rozplynout. Jo, to by... Ne, ale to doporučuju nacvičit pro ty přednášky. Jo, děkuju. V tomto místě třeba od nohou mizet takhle. Jo. Jako. Ano, to bylo třeba v tom filmu Lucy, jo, to hezky ukázaný. Jo, kdy ona vlastně si, zase na to podívejte, prostě jako kdyby si nasvištila mozek, takže místo 10% ho začala používat na 100 nebo na 90 a vlastně začala si hrát s tím vědomím, takže ona se tam v jednu chvíli začala měnit tu vlastní ruku. Jo, teď to je jedno, teď to je jenom prostě nějaká souhra, symfonie nějakých buněk, nějakého vědomí. Tak proč bych si to nemohla změnit? Jo? A vlastně ona tím tak krásně, mnohý ty filmy to v sobě mají, jo? Vlastně ukázala, hele, tak co kdyby to takhle bylo? Akorát, že v čase, kde to není takhle, my si prostě vytvoříme nebo my žijeme způsobem života, kde ten systém nám posílá neustálý informace. Hele, žiješ sebedestruktivně, žiješ sebedestruktivně, žiješ sebedestruktivně, žiješ sebedestruktivně. A my úspěšně to stále jako přehlušujeme čímkoliv, co je hlasitější, což dneska máme nekonečnou nabídku toho, čím se tyhle signály dají přerušit, že jo? Od cukříčku až po pivíčko s vínečkem, prosečkem, sociálníma sítěma, jo? To nějaký antidepresivum, růžová pilulka a tak dál. Jo? To znamená, máme nekonečný možnost, my jsme šikovní ve své sebedestrukci. Jo? Nám to jde, my jsme to dotáhli na vysokou úroveň. Jo? My jsme mistři sebedestrukce. A vlastně, jo, fakt nám to jde dobře, jde nám to výborně. Když je nejhůř, tak prostě uděláme válku. A další věci, my umíme hezky, jo, máme zbraní se nevzdáme. Nukleární zbraně a tak dále. Prostě jsme výborní v sebedestrukci. A
To je možná jako úspěv v uvozovkách, není to vůbec úsměvný, ale z toho globálního hlediska bychom si mohli říct, no tak prostě tam někdo nahoře, ti mocní si tam hrajou s náma. Ale jde o nás tady. Jde o nás tady a teď. Teď. Jak to máte vy s nemocí? Jo? A to je vlastně z mýho pohledu ten nejzásadnější fenomén z hlediska nemocí jako informace je ten, jeden z těch zásadních fenoménů je, že naprostá většina lidí z pohledu toho svého ega vidí nemoc jako zlo a dá se to pochopit. Nebo zdržování. Zdržování. Třeba. Jo, protože si myslí, překážka. Protože si myslí, a to je to, že si myslí, že ta nemoc způsobuje utrpení. A taky přišla zvenku. Přišla od někud. Ošklivá, zlá, od někud přišla. A způsobuje utrpení, případně ohrožuje na život a může způsobit smrt. No ale co když je to právě úplně jinak? Co když to předchozí utrpení, nepoznaný utrpení, co když ten předchozí program té seberestrukce, který nebyl poznán, vede k té nemoci a ohrožuje toho člověka ve skutečnosti na životě? A co když to tělo udělá přesný opak, než my si myslíme? To znamená, místo toho, aby nás hodlalo usmrtit nějakou nemocí, tak nás přišlo informovat o tom, aby jsme se konečně probrali. A co kdyby jsme takto, takovýmto způsobem přistupovali ke svýmu tělu jako k dokonalýmu nástroji božství, přírody, jakkoliv to chcete nazvat? A když se na to podíváte touto optikou, tak je jedna z nejdůležitějších otázek, kterou je potřeba si položit na této cestě je, co mi nemoc přináší? To je nejdůležitější otázka, ke které já jsem dospěl. Co je s tou nemocí jinak? Co mi ta informace přináší jako benefit? Konec konců, to je otázka pro jakoukoliv nekomfortní životní situaci. Ano. Co mi to přináší? Proč to přišlo? Protože jak tady mluvíš, tak celou dobu mi běží v hlavě to, že takový ty domorodý společenství, Indiáni, kteří jsou tam celkem v pohodě a žijou si tam šťastně, mají velmi silný iniciační rituály. Ty iniciační rituály jsou poměrně jako krutý z našeho pohledu a bolestivý. Jo, jako prožívají záměrně nějakou bolest. Děti, 10letí, 12letí, my bychom se mohli úplně zhrozit, my, kteří máme tak rádi svoje děti, aby náhodou se jim něco nestalo a netrpěli a neprožili něco ošklivého, tak najednou slyšíme, že to tam probíhá. Ale co když toto jsou iniciační rituály, nevědomí iniciační rituály, pro civilizaci, která zapomněla na iniciační rituály, vynechala je, chtěla je obelstít, chtěla necítit bolest, aby děti, tak jim dáme helmu, tohle, aby se někdo nezranil, musíme ho ošetřit nějakým opatřením, a prášeček, aby ho tam, bolí tě to, vem si tohle, kašleš, vem si tohle, tady, jo, že všechno se snažíme, aby náhodou to neprociťovali, jestli náhodou ten tam velký kolektivní iniciační rituál, kterým procházíme, jestli není vlastně právě tou připomenutím těch iniciací, na které jsme zapomněli, chtěli jsme je obejít, chtěli jsme je obelstít nějakým komfortem, pohodlím, takovým nějakým svým životem a ono to na nás dopadá jako úplně s jasnou silou, která se vynořuje a možná to žádá jenom to, abychom to pochopili. Abychom to prostě pochopili. Abychom pochopili, že se určitým věcem nelze vyhnout. Že životu se nelze vyhnout. Že prostě je třeba do něj vstoupit. A žít ho. Tak to jenom, že mi tady běží ještě jako doplněk. Jo, děkuju. Protože jako ono, já to chápu s plným tím jako soucitem a pochopením k těm, kteří prožívají v současné době nějaký stav nemoci, včetně nemoci malých dětí, že to jsou vždycky. Vždycky jsou tam ty argumenty stejný. Běžte se podívat na onkologické pracoviště malých dětí, běžte se podívat tam k těm, běžte se. A to přece není nic proti tomu, že někdo snižuje tu roli toho utrpení a toho stavu, ve kterým se nachází buď ten jednotlivý člověk, nebo ten rodinný systém, nebo ten kolektivní systém. Jenomže pokud my vlastně z mýho pohledu to neprohlídneme, že to může být nějaký takový iniciační systém, když my vlastně to je stejné, jak jsme mluvili s těma dětma, kteří jsou si teďka hledají nekonečné množství pohlaví, aby zapadly. Čímž pádem, že se normalizuje se vlastně ty projevy a ty symptomy.
Jo? To zná, nesmí se mluvit o rakovině, aby se to někoho nedotklo. Jo? To je prostě ten současný přístup. Jo? To je toho hyperkorektivního jako postoje, aby se to náhodou někoho nedotklo. Že každý má v rodině někoho. Každý, ale jaký to má teda v tom případě jako řešení, pokud byste chtěli do té podstaty? Jo? Teď přece ty rituály a všechno toto, co vlastně nám pomáhá vyrůst, jo? Co nám pomáhá vyrůst, tak to přece není o komfortu. To není o popírání utrpení. To je o tom, že já to utrpení porozumím. Já porozumím jeho zdroji. Já porozumím tomu, co k němu vede. To je přece ten fenomén, který to má zprostředkovat. Protože v momentě, kdy my budeme neustále bojovat, jo, tak veškerý boj proti rakovině je vlastně podpora té rakoviny. Veškerý boj s terorismem podporuje terorismus. Jo, každý boj, který podporuje, vlastně je zase jenom podporuje to stejnou energii. Protože vemte si to tak, co říkáte tím, když bojujete s rakovinou? Co tím říkáte tomu systému? Co říkáte tím sobě? Co říkáte tím božství? Nebo přírodě, nebo jakkoliv. Zase někdo bude chytat za slovo. Co tím říkáte? Vy mu říkáte, ty jsi úplně na hovno. Ty jsi úplnej debil. Ty ses tady rozbil. Ty jsi špatnej. Takže my prostě proti tady tomu zlu, my, kteří to víme, jak to je, je to rozbitý. Tak my proti tomu budeme bojovat. Co znamená, že lidé tím bojují proti sobě. No. My vlastně dáme povel, vemte si, že máte v sobě část nějakou, která na základě té geniální nějaké souhry nás uvede do projevu teda nemoci. A teď my si vezmeme ty jednotlivé buňky, že jo, který jako kdyby to vypadá, že se teda prožírá tím systémem a hodlají ho prostě zničit. Nějaký buňky se prostě vymkly kontrole. Nevím, prostě zbláznili se, no. Jo? A imunitní systém, který je má držet pod kontrolou, tak prostě zaspal. No. A je to tam. Máte to tam. No. To, co se dá dělat. A teď si vemte, že vy, když řeknete, jdeme s tím bojovat, tak jdu bojovat se sebou. Jdu bojovat s nějakou přece svojí částí, že jo? Ta tam nepatří. Jo? Tohle je to dobrý, tohle je to špatný. A co když, a teď si to vemte, co když ty buňky jsou tam proto, že jste do té doby bojovali proti něčemu v sobě a sami se sebou. Není to náhodou teda, že jedete na stejný modelu, který vytvořil ten projev? Jak řekl Albert Einstein, ty dvě věci zásadní nebo takový zajímavý, že když lidi si myslí, že když budou dělat věci stejným způsobem, že dojdou k jinému výsledku. A nebo že nejde řešit problém ze stejné roviny vědomí nebo myšlení, ve které vznikl. A přesně to děláme. Přesně to děláme. Naprosto. U nemocí. Prostě označí se to za zlo a jde se s tím bojovat. A co když je to úplně naopak? Jo, protože z mýho pohledu je to úplně naopak. A pokud my pojedeme dál na tomto fenoménu a modelu, no tak bude stále víc nemocných a stále víc nemocí. A jenom do toho kolečka bude přibývat nový a nový léky a budeme se tvářit, jak je to úžasný, že prostě máme nový a lepší a lepší léky a máme furt jako, ale stejně nebo víc nemocných. Dokonce mladších nemocných. Jo, čím dál lidí. Jo, tak dávám vám to logiku a vracím se nějakou logiku. To si každý si k tomu musí dojít sám. Jo, to je to, že tohle prostě za vás nikdo neudělá. Vojáček to do vás nenatlačí. Ale v momentě, kdy jde do toho tuhýho, to znamená, že ten člověk se dostane na tu křižovatku a teď samozřejmě ho svírají ho ty strachy, což je mimo jiný zdrojový kód z mého pohledu veškerých nemocí, protože ego používá dvě základní emoce, aby si vás povodilo tam, kam potřebuje, a to je strach a stud. A v momentě, kdy prostě se to nějakým způsobem tohle projeví, provalí takzvaně, tak to ego to uchopí tak, ježišmarja, tyhle jsme v prdeli. A vyakcentuje ten strach ještě na další obrátky a pak si vás povodí už
ten medicínský systém, jak potřebuje zase on. Jo? A já neříkám, že tady, já nechci nikoho obviňovat, to je jenom nabídka. To je nabídka, abyste se podívali na to, kdo skutečně jsme. A v momentě, pokud sami sebe vnímáte jako někoho, kdo není dost dobrý, kdo není dokonalej ve svých nedokonalostech, když vnímáte, že vaše tělo se tu a tam rozbije, když vnímáte, že vaše tělo chytne něco, jo, to je další fenomén. Prostě jdete a něco chytnete. Jo? Ještě to říká brankář fotbalový. Kolik ty z toho chytil v životě, člověče? Hodně. A dobře jsi to chytal. Hele, dvě poznámky mi jenom běžej. Jedna je, že si člověk vždycky uvědomí, jak ty děti sami si vytvářejí ty iniciační nároční rituály. Jo? Jak třeba zkoušejí skákat z větší vejšky. Sami od sebe. Spontánně. Nebo lezou někam vejš. Najednou lezou někam, chtějí vylézt ještě vejš. Jo? Jak si tvořej a dospělí se tam třesou hrůzou. Že jo? Ne, už ne, už pozor, teď spadneš, teď tohle, tamhle. A ty děti to chtějí zkusit. Protože, ale všimněte si, že to dítě, když tam vnitřně nedozraje samo, tak ho tam nedostanete. Jako když mu budete říkat, tak jdi ještě vejš, nebo tak řekne ne. Protože ono přesně ví, kde je jeho. Tam jde a křápne sebou, že? No, protože ale tam nemá být. No to teďka se stalo známý, no to bych tady vyprávěl historku. Tatínek přinutil syna prostě, že mu jdou bruslit, že je potřeba ještě. A on mu říkal, jsem unavený, už ne. A tatínek jako právě vedl chlapce k té tvrdosti, tak si kluk zlomil nohu, že jo. No. Za 20 minut na bruslích. Kluk, který nikdy v životě neměl žádnou zlomeninu. Vůbec k tomu neinklinuje. A tatínek opravdu ho zlomil. Jo, on ho zlomil. Že on mu říkal, ne, já tam jít nechci, tati. A promiň, vstoupím ti a vrátíš se, no. To je umění nemoci. No. Protože v ten okamžik, kdy se tohle stane, tak pro toho kluka bolest, jako prase, že jo, všechno s tím spojený, doktoři, rengeny, sádry, všechno, limit, limitace, omezení, že jo, nepříjemnost. A na druhé straně benefity. Benefity. Ale jaký benefity? Jaký ten kluk získal benefit? Co myslíte? Prosím? Pozornost, nemusí do školy, OK, fajn, a co ten táta? Jaký benefit získal vůči tomu otci? Jaká to je, může být na něho naštvaný ten táta? Nicméně. Ne, on na tátu. On na tátu. No dobře, ale to nebývá tak často. Ten benefit je, že ten táta dostane informaci. Ten táta dostane informaci. To je to, že nemoc je informace, ať je to akutní nebo chronická. Ten táta dostane okamžitou zpětnou vazbu. A ta zpětná vazba ve formě té informace okamžitě začne pracovat v jeho systému, ať chce nebo ne. To znamená, začnou tam výčitky, třeba, jo, může si to racionalizovat, tak to je náhoda, no. Jo, klasika, no, tak to je smůla. Ale někde na pozadí tam pracují ty výčitky. Jo, to znamená. Nebo jenom uvědomění. Nebo uvědomění. Jo, nemusíme tam zase hned posílat výčitku, jo. Ta je taky není moc dobrá, mm-hmm. Ale to uvědomění si, že asi jsem to přehnal. Že? Ano, ale dost často to z pozice právě třeba ega, ještě když ten já člověk rozumím, není. Já rozumím, co myslíš. Jo, já vím. Já to jenom zjemňuju, tu jo, výčitku. Že? Já ti to nevyčítám. A to je jenom pro uvědomění si toho, že ta nemoc je skutečně informace, která pracuje. Ta informace prostě pracuje. A teď si můžeme jenom poukazovat, kde a jak u koho pracuje. Protože, a to jsem zase dlouhej, jsem ti do toho skočil. Já zatím jsem nezapomněl. Jo? Tak to řekni, já to řeknu pak zbytek. Ne, to byla jenom druhá poznámka, byla, že často učitelé, protože moje žena chvilku učila na základní škole, nějak tam neměli učitele, bylo jich tam málo a ona tehdy byla doma s dětma, tak měla čas, tak jako tam učila na prvním stupni. A ona chtěla s těma dětma chodit ven. Jo, bylo hezky, tak a ty kolegyně jí vysvětovali, že to je velice nebezpečné jít s dětmi ven, že tam se těm dětem může něco stát. To znamená, ty kolegyně jakoby sdělovali, buďme raději tam, kde se jim nic stát nemůže.
To znamená, držme děti v prostředí, kde nic nezažijou. Když to řeknu, jako přeložím ten jazyk. Že jo? A to je, a tento strach, ta obava, vlastně postupně vede k tomu úplnému zneživotnění. A pak se nemůžeme divit dětem, který neustále zakoušejí situaci, kde se jim nemůže nic stát, porád. Že začnou vytvořit situace, kde se jim něco teda děje. Nebo dokonce sami si to způsobujou nějakým svým rozhodnutím. To něco, co jim prostě chybí pro zážitek, pro ten pohyb. Tak to jenom je ta ano. druhá poznámka. Ano, ano. Ten strach toho systému, aby se někomu něco nestalo. A ten samý systém vyrábí cigára, alkohol, automobily. Vyrábí všechno to, co může různě usmrcovat, zabíjet. Jo? Sám ten systém to vyrábí, má z toho spotřební daň výbornou, krásně ho to jako vživí, výborně ho to ekonomicky vystužuje. A ten samý systém má strach, aby se někomu něco nestalo, takže bychom měli jezdit 30 po městě. Když už máme ty auta, které můžou jet 250, tak pojeďme 30, aby nás mohl chodec předběhnout včas, nebo jo, aby ten vlastně v tom autě neměl ani žádnou výhodu a ti lidé, co běžejí, tak běžejí stejně rychle. Nebo, možná, že dospějeme k tomu. Víte, jak původně, jak to bylo s automobilem? Víte to přece? Před ním běžel člověk s praporkem, pač to byla obluda, nebezpečný vynález, a běžel člověk s praporkem a varoval, že jede to auto. A já se těším, že k tomu zase dospěje někdo, že vždycky každý bude muset mít běžce jako v tom, a ten poběží před tím autem a bude volat, pozor, jede auto! A bude to, to elektroauto, musíte, ono jede tak potichu, no. Že tam musí běžet někdo troubí nebo něco takového, aby vydával zvuk. A jak tvoříme prostě tu, ona to je vlastně nesmírná sranda z druhé strany, že jo? Když si představíš, jakoby taky to božství může mít záchvat smíchu, že jo? Jako, tak jako Indiáni, když pozorují bělochy, to víte, jak to je, že jo? Oni pozorují bělocha jako pomatence. Jako takovýho jako zmateného člověka, u kterého není jasný, o co mu jde. Jako, jo. A ty Indiáni s velkým zaujetím pozorujou, kam co ještě vymyslí tenhle ten, jako, tenhle ten cvok tady na planetě. Jakou ještě další blbost jako vyvine. A to pozorujou s takovým jako pobavením a úžasem. Třeba výborný nápad, jo, člověk dokáže vymyslet, jak viry, který se nedokáží dostat do buněk, jak by se tam mohli dostat. Jak je adekvátně zmutovat, aby se tam dostali. No. Jo, to jsou takový nápady, který člověk má, a to je právě to, že v momentě, kdy my žijeme v tom nevědomí, kdy vlastně žijeme pod nadvládou toho ega, tak vlastně to ego, je dobré si uvědomit, že to ego a priori chce vystrnadit božství z křesla. Jo? Prostě a priori chce ho za každou cenu chce vystrnadit z toho křesla. To znamená jednoduše, že si vlastně z toho svého strachu vlastně chce docílit toho, aby se cítilo býti jako ten Bůh, který nemusí mít ten strach. Jo? To znamená, že vlastně to ego si hraje na toho Boha ve všech možných různých aspektech života, na který se na to podívám. My budeme taky lítat, jako ptáci. Jo, my umíme poručit větru dešti. Geoengineering. Jo? Dřív konspirační teorie, dneska dávno přiznaná věc. Projekt zastíňování slunce. Je tady horko. No, to je problém. To je problém. Jo? To je jasný. Slunce je problém. To prostě vydrželo to několik miliard let, milionů, ale teď se to stalo prostě problém. Jo? Je to problém. Takže, ale my máme řešení. Jo? My ho tak trošku jako přizhasneme. A takhle naskládáte a skládáte to prostě dál a dál veškerý tyhle fenomény. Jo? Za mě to je fascinující. Je to úžasný. A jenom je to potřeba si zkusit jako uvědomit, jak se tahle hra dotýká každého z vás, protože vy, my, já máme v sobě tohle ego. Máme. Máme ho všichni. Protože já teď vidím, jak se ego tvoří, jo, když mám ty malé děti. Já. Moje. Jo, to je furt. Jo, prostě to dítě tam jede to sebe, ono si potřebuje ošahat v momentě, kdy vlastně se oslabuje ta symbiotická vazba s matkou,
což je vlastně ty první, řekněme, 2 roky života, kdy to dítě neví, že není matka, to dítě si myslí, že je matka, tomu se říká symbiotická vazba, tak potom vlastně ono se tak jako musí odloučit, jo? To je ten separační proces, jo? Kdy se to dítě začne jako kdyby odlučovat od té matky, to znamená, že si začne uvědomovat, že není matka. A v tomhle procesu uvědomování si sebe sama vzniká ten prvotní nějaký odpor a další ty věci s tím spojený. A co tím chci říct, že je důležitý si uvědomit... Musím k tomu hodit jenom do poznámku. Ano, řekni. Že právě u těch domorodců to není. Mm-hmm. To je jenom taky dobrý vědět. Jo. Je to v tom poli. V tom poli. A kdyby to nebylo v tom poli jako přítomno, tak to dítě to tam nenasaje. Mm-hmm. To dítě to nasaje z toho pole. Ano. A to pole, které říká to moje a koupil jsem a já mám, podívej, co jsem jako, zakoupili jsme, tak v tomhle tom poli to dítě, který je jako houba, jako frekvenčně, protože my jsme ve skutečnosti frekvenční bytost, že jo, která z těch frekvencí snímá to, co je přítomnost toho pole a to se v nás otiskuje. To znamená, ty indiánský děti tohle to nemají. Ano. Jo, to je jenom dobrý vědět, jo, že tam to není. Protože to není v tom kmeni, tam není to pole, jako moje ve smyslu, koupil jsem si vlastním, mám to, takhle to tam není úplně nakódováno do toho kmene, který žije hodně tím společným životem. A to je to, o čem ten Richard Rudd píše, že ten zlom toho, nebo zlom je blbý slovo, ale ta brána, ten průchod je od toho já k tomu my. On říká, že ten člověk v budoucnosti bude chápat, že je součástí, že to není oddělitelný, protože my nikdo nemůžeme žít bez těch ostatních. To nejde. To nejde. Jo, vždycky jsme nějak museli vzniknout, něco bylo, vždycky v tom někdo měl prsty, že jo. Jako, to nejde to bez toho, bez těch ostatních, nejde to. A pak ten život bez těch mikroorganismů nejde. Nebudeme dejchat, nebude co, nebude to prostě bez té obrovské spolupráce těch neviditelných jako bytostí. A on říká, že to je to vědomí, který sílí, a já myslím, že sílí, že to je to vědomí, o kterým asi lidé přítomní v tomto sále jistě tuší minimálně, že se vynořuje, že existuje a že se stává určitou samozřejmostí, byť pořád nevíme, co to jako přesně jako znamená, že jo. Mám já teda svoje auto každému tady půjčit, nebo jak to teda jako... Jo, že hned to ego vymyslí tohle, že jo, to je takovouhle komplikaci. Aha, takže nebudu zamykat byt a každý tam vleze, jo. No a zase proč by ne, že jo, protože jsme to zažívali jako děti, že jsme stanovali a každý jsme mohli my z dětí ke komukoli jinému tam v té osadě, kde jsme se znali a nikdo nás nikdy nevyhodil a nikdo nikdy neřekl, pojďte si pro to dítě, čí to je, jo, a my jsme všem tykali těm dospělým a opravdu jsme tam žili ty 2 měsíce v létě jako kmen, že jo, a bylo to normální. I když jsme tam ještě postavili ty chaty, moji chatu, moje chata, pořád tam byla ta cestička, která propojovala všechny chaty, jo, a my jsme mohli jako děti, jsme tam lezli ke komukoliv a vlastně nikdo, jako nestalo se, že by nás někdo vyhazoval, že jo. Pojď si, nechceš chleba, nemáš hlad, nemáš žízeň, pojď. Jo, a my jsme jim tykali, že jo, těm dospělým a takhle jsme tam žili. Takže já si to pamatuju, že to bylo, jako takhle se to žilo. Jo, nebylo tam takový to velký lpění na to tvoje dítě. Ono už to moje dítě, že jo, je taky jako ten kód, který, a to je, a koho máš radši? Maminku nebo tatínka, to je výborný nápad, jako pro, to je výborná otázka pro každý dítě, to si položte vy sami, jako koho máte radši. A co to znamená radši? Jako, jo, to. No, takže to jenom jsem chtěl k tomu připomenout, ano. Že to dítě, ano, že to je prostě neustále, protože hele, to, co je to nejnapínavější, je, že my, protože jsme se příliš zaměřili na povrch věcí, dej, ať nás nesvede povrch věcí, je v tom Otčenáši aramejským, že jo. Tam není neuveď nás v pokušení, ale je tam dej, ať nás nesvádí povrch věcí. A nás svádí povrch věcí. A pak si myslíme, že tady to je ta kůže, to jsem já, to je Honza. A zapomeneme, že jsme ponořeni do slunce. Že slunce tady pořád je přítomno. Že jsme obklopeni energií slunce, prostoupeni energií slunce. Nemůžeme jinak, nejde to. To slunce je větší než celá sluneční soustava. Proto působí a proto se to jmenuje sluneční soustava. To všechno lítá uvnitř těla slunce. To není tak, že slunce někam svítí, jako ono je všude. Je prostě všude přítomno. A my jsme uvnitř toho slunce. Jsme uvnitř toho vzduchu, že jo.
atmosféry, my jsme uvnitř, my jsme jako ryby ve vodě, my plaveme v atmosféře, my plujeme v těch frekvencích, ve vědomí, my jsme uvnitř, my jsme jako plavci v tom vědomí, my jsme přítomní v něm. To není někde, tamhle je vědomí a my tady jako občas jsme ho zachytili, nebo ne. My jsme v tom úplně ponořeni až po uši, celým tím svým tělem náma to prostupuje. A tohleto vědomí, když člověk začne vnímat, tak ho to začne tak totiž zajímat. Víte, jeden z nejkrásnějších rozhovorů s Einsteinem, když si ho zmínil, to se jmenuje nějak rozhovory s Einsteinem, nebo rozhovor s Einsteinem, to je tenonká knížka. A on tam říká, že čím víc jako pronikal do těch věcí, tím víc ho zajímala ta úplná souvislost toho celku. A že ho to vždycky zajímalo mnohem víc, než ty jednotlivý fenomény. Jako. Že čím víc se nořil do té souhry, do té souvstažnosti, do toho nekonečného, neuvěřitelného, propojeného světa, tím víc ho fascinoval tenhle fenomén, než nějaký jednotlivý tam jako dílčí otázky. To je moc krásná knížka, kde mě tady ty pasáže mě úplně dojímaly, jak on, tady ten vědec, který by jako měl tam analyzovat nějaký problém, že jo, tak místo toho mluví o tom, jak je opojný to vědomí toho celku, té spolupráce, té souhry. A čím víc ji vidíme, tím víc nás pohlcuje a tím méně se zabýváme nějakým svým něčím, jako ano, něco máme, no tak to máme, tak si to tady takhle oblíknu si kalhoty, mám je, nechodím tu nahej, protože by, tak nějak asi by to bylo trochu divný, že jo. Ale je to, není to nic důležitýho. Není to nic, jako, co by mě tak nějak zajímalo. Je to nějaký, ano, tak ráno vstaneme, někam jdeme, s někým si povídáme, proč ne? Ale to, že najednou jemně ucítíme, že se nám někam nechce a my dovolíme sobě tam nejít a najednou zjistíme, že je to výborný, že jako je nám dobře, že jo? Protože jsme odmítli jít tam, kde víme, že nám bude divně. Úplně toto je jednoduchý. Ano. Najednou v nás posiluje zájem o toto, o tu přítomnost. O to, že tu jsme a že je nám dobře. Že, jo? Že se tady nehádáme, že tady si neděláme. A víte, jak je to obráceně, když sledujete ty média, že jo? Polemika, spor, hádka. Musí to být investigativní. Není dobré, když spolu souhlasí řečníci, protože se nevyvíjí téma. Je dobré, jo, jako popřít, vyvrátit. Jo? A to se bere jako taková ta, to je ta dialektika, jako, jo? To je to umění toho rozhovoru. Ale proč není umění rozhovoru se naladit? V souladnosti nechávat vystupovat věci, které se samozřejmě pojmenovávají velmi blbě a těžce, protože ta slova, ten jazyk je starý prostě. Nebo to říkám blbě. On je jako odumírající. Že ty starý jazyky, skutečný, hebrejština, aramejština, sanskrt, to byly nástroje. Jako to byla jízda. Jo, když se do toho člověk podívá, tak to teda bylo něco. To, co oni pojímali, pojmenovávali, nebo lépe řečeno nepojmenovávali, ale rozechvívali, jo, tím alikvotem významu, to byly koncerty. Že jo. A my jsme takovou tou pitomou hatmatilkou právnicko-ekonomickou dospěli k nějakému definování všeho, tak, aby to nesouviselo s ničím už, jo, abychom to mohli vydefinovat. Že jo, tak vydefinujeme ale my potom zjistíme, že nic nemůžeme definovat bez toho všeho ostatního. Neexistuje to prostě. Mm-hmm. A to vědí Indiáni. To je na nich právě ta sranda, že tohle oni vědí a tohle to sledujou. Tak to je, myslím, jedna z těch momentů, kdy stejně tak můžeš začít pozorovat nemoc svou jako velmi zajímavou situaci. Mm-hmm. Že jo? Ne jako, pane Bože, proč já? Jo, ale to jsem teda zvědav, co z tohohle vyplyne. Jako. Mm-hmm. Jak to bude, jaký budou další kroky? Půjdu tam, kde se necítím dobře, tam k někomu, kdo na mě bude koukat pohledem přezíravým a začne mi tam něco jako povídat, co dělám blbě. A já se tam budu cítit jako špatně. Já tam nebudu se v té ordinaci cítit, protože já nechodím k doktorům, že jo? Protože ta automatický pocit převahy toho, který ví líp, jako, tak to prostě, hele, no, příteli, koukám na vás, je mi to jasný. A to je jako, když to si pamatujeme přece z dětství. Jo? Já si to pamatuju z dětství, jak jsem se úplně lekl energie té doktorky.
když přišla za mnou domů, když jsem byl jako nemocen a oni ji pozvali rodiče. A teď já jsem běžel otevřít dveře, tam někdo zvonil. A já nevím proč, ale já jsem se úplně vyděsil té energie. Tam stálo něco jako božstvo, jako takový. Měla ten výraz. Jako když kráčela ta paní doktorka k nám domů, když dcera porodila na gauči v Černošicích, že jo, Kašpara, vnuka. A pak přicházela ta doktorka zvážit to dítě. Protože při domácím porodu nevážíte a neměříte dítě, protože k čemu vám to je taková blbost, jako jo. Jako kdybyste se s někým seznamovali, Jaroslav 90 kilo, dobrý den, jako 180. Jo, a všichni to nám píšou, že jo. Tak máme holčičku 53, 60. Co to je za informace, co to je za blbosti? Takže při těch domácích porodech to není to prioritní, že jo, zvážit a změřit. Takže ona přišla, ta paní doktorka, nějak pár dní, a já jsem byl přítomen, když přicházela. A teď kráčelo to božstvo. Nesla tu váhu, jo. Váhu, vážila, kráčela, hodná paní doktorka, že byla ochotná přijít, jo, jako, ale první její věta, kterou pronesla ke mně, já jsem jí říkal, dobrý den, to jste hodná, že jste přišla, a ona takhle s tou váhou řekla, domácí porod, to je vždycky zdvižený prst. Ona neřekla, jak to proběhlo, jak se ti to, Agátko, jako, jaký to bylo, jak jsi to zvládla. Jo, co si přitom cítila, místo toho velice riskantní. A této, jo. Ano. Když se životní síla, ta původní, je diskreditována nějakýma větama o riziku. Život je riziko, život jako takové je riziko. Pořád. To je pořád. To, že jdeme do těla, do hmoty, no to terdek filek. To je přece ono. Jdeme na to. A teď nám někdo řekne, pozor, je to nebezpečné. A my, protože jsme už mezi tím trošku zapomněli, proč jsme sem šli, tak řekneme, je, co tady dělám vlastně? Já sem snad ani nepatřím. Jo? A necháme se nachytat na takovouhle blbost. Na takovouhle, přitom jsme sem šli, když jsme tady, ne? Jo? A právě proto, že jsme chtěli vidět, co to je možnost upadnout. Co to je možnost si narazit prdel. Kostrč. Vyrazit si dech při bruslení. To jsou zážitky. Samozřejmě jsou to zážitky, protože je nezapomeneme. To je to, co si pamatujeme. To je to, co jsme zakusili jako databázi jakoby fantastických schopností těla, které to zvládlo a šlo dál. A přehouplo se přes to. Jako když se strhne nehet a vyroste znovu. Vyroste. Diví se tomu někdo? Že by zázrak, podívej. Jo, a on to je zázrak. A proč by neumělo tělo úplně stejně uzdravovat ostatní problémy. Kdybychom to dovolili. Kdybychom tak jako v klidu tomu tělu dovolili, aby dělalo, co umí, abychom v klidu mu dali ten čas a jeho a tu správnou pozornost k jeho schopnostem, k tomu, k jeho úžasným, to, o čem mluvíš, jo? K tomu, jak je, co to je za fenomén. Jo? Mimochodem, jak jsi ukazoval, tak víš, že jsou ty šestiprstí lidi, jo? Těch je hodně na planetě, mají 6 prstů na ruce. Ty ruce, jestli jste viděli ty fotky, když si to hodíte do těch vyhledávačů, to jsou krásné ruce mnohdy, u kterých na první pohled ani si nevšimnete, že jako něco tam není v pořádku, jenom ta ruka je taková bohatší. A tyhle ty šestiprstí lidi, který mají někdy i na nohou 6 prstů, ku podivu se třeba rodí i v rodinách, jo? Pokračuje to dál, tak oni považují ty 5 prstí za méně cený trošku. Jako, jo? To jsou ty 5 prstáci. Jako, jo? Nudná parta, ale hele, já na klavír. Jo. Ale jenom, víte to, já vím, že mnoho lidí neví, že existují 6 prstí lidi, jo. Že jsou udivený. Že řeknete, jo, jsou, těch je jich hodně a i se združujou. To slyším prvně, jo. A místo toho právě fakt, jo, to mě zajímá. Tak místo toho, no to teda jsem fakt neslyšel. A to je ten náš způsob reagování na novou informaci. Vy někomu řeknete, můžeš se uzdravit. A on řekne, to slyším prvně takovou věc. Jako doktore, co mi to říká? Tady, vy jste tady od toho, ne? Jo? A toho člověka se pobouří, že by se mohl uzdravit. Víte co, já půjdu k někomu jinému. Že ty vaše metody, promiňte. Čekal jsem, že mi něco předepíšete. Že trošku tomu rozumíte, té problematice. Jak jsi mluvil o tom jazyku, tak mně se moc líbí,
Kdo mě trochu zná, tak ví moji oblibu v tom filmu Matrix. A když si představíte Matrix, jak vypadá z pohledu Matrixu filmu, rok 99, první díl, tak vlastně jsou to, a ono to není z nového, to je vlastně počítačový jazyk, jsou to nuly a jedničky, je to ten binární kód, nul a jedniček. A mně se líbí ta představa, že vlastně my jsme nějakým způsobem architekti toho svýho prožitku, toho svýho Matrixu, na základě pozornosti, kterou máme do nějaké míry ve své moci, teda je otázka, kdo jí má v nás, tu pozornost ve své moci. Protože když má tu naši pozornost ve své moci vaše ego, tak vlastně jakým způsobem konkrétně si vytvoříte ten svůj Matrix? Jo, kdybyste si představili, že váš tady tahle místnost je složená z nul a jedniček a každý z vás má velmi unikátní individuální matrix. To znamená, neexistuje tady jeden matrix, tady je tolik matrixů, kolik je tady nás. To znamená, nikdo to tady nevidí stejným způsobem. Neexistují tady dva stejné matrixy. Není to možný. Jo, není to možný. Prostě náš interpretační systém a systém přesvědčení, víry, ega, světonázoru prostě vytváří unikátní matrix. Neexistují dva stejný. A jak je tvoříte, a to je důležitý, jo, si uvědomit, jak si ten matrix tvoříte, kromě toho, že máte nějaký smyslový aparát a tak dále. Co je velmi důležitý si uvědomit, že ty nuly a jedničky jsou ano a ne. Jo, ty nuly a jedničky jsou ano a ne. Co to znamená? Že mimo vaše jiné, řeč budíš ano, ano, ne. Vaše tělo mimo jiné reflektuje veškerý vaše ano a veškerý vaše ne do této doby. Jak? No, teď přece, když dám ano nějakému třeba typu pohybu, když dám ano nějakému typu stravování, když dám ano nějakému typu prostředí, když dám ano nějakým lidem, když dávám ano nějakému typu myšlenek, když dávám ano nějakému typu emocí, no tak to formuje ten systém. Já se někde představil, no. Že jsi jako zástupce strany ano. Jo. Pardon, mě to jenom vždycky baví, ještě se vždycky koukat z těch. Jo, ano. Ano. Nějakýmu ano. Dáváš ano. Lze říct i ne. Jo. Když chce člověk. A důležitý je si uvědomit tu svoji tvorbu té reality. Jo? Takže představte si třeba to, touto optikou, že by vaše tělo vykazovalo něco, co by se vám nelíbilo, nějakou bolest, nějaký útvar, nebo cokoliv, autoimunitu. Co když vlastně je to taky ten metrik složený z těch nul a jedniček? Proč to říkám? Protože třeba v současné době potkávám ohromné množství lidí s autoimunitou. Autoimunita je onemocnění, kde vlastně imunitní systém napadá, netoleruje vlastní tkáně, ale útočí na ně. To znamená, vytváří protilátky proti štítné žláze, nervovému systému, slinivce, střevu a máte roztroušenou sklerózu, slinivku prvního typu, což je mimo jiné dnes a denně potkávám čím dál víc dětí se autoimunitou slinivky, čili diabetem prvního typu. Máte ulcerózní kolitídu, máte další a další nemoci typu autoimunity. A co je tam velmi zajímavý, to znamená vlastně ten imunitní systém, to znamená ten systém, který má nás chránit, má nás tolerovat. Jo? To je jeho přirozená funkce. Tak se nějakým způsobem zvrtne. A když se půjdete zítra ke svému lékaři a zeptáte se ho proč. Proč? Půjdete za nějakou paní profesorkou, nebudu jmenovat, která se zajímá o roztroušený sklerózy a zeptáte si proč. Paní profesorko, proč? Mám nebo má někdo roztroušenou sklerózu. Už jenom mít, to je taky dobrý. Tak, ano. Jo? Proč mám? Jakmile to mám, tak to nedám. Proč mám tuto nemoc? Jo? A to mám. Proč se projevuje autoimunitní onemocnění centrálního nervového systému u tohohle konkrétního člověka, když se zeptáte, nebo u sebe? Není odpověď. Není odpověď. Počkej, jak není? Paní profesorka neodpoví? Nevíme. Co řekne?
Nevíme. Takhle je statečná. Ano. Tak to je dobrá profesorka. Příčina neznámá. Horší by bylo, kdyby řekla, to víme, je to jasné. Jo. Jo, pak se může říct nějaká formulka, je to stresem, je to já nevím, či prostě může se vymyslet spoustu jako takovýchhle obecných formulek. Nicméně klasická medicína vám řekne, že neví, proč konkrétní člověk má projev autoimunitního onemocnění. A když se na to podíváte optikou vlastně toho, o čem se tady bavíme, jo? To znamená, že můj vlastní imunitní systém, který je tady stvořen k tomu, aby udržel život v chodu, protože bez imunitního systému nebudete žít, jo? A má dva jednoduchý úkoly. Nějakým způsobem se tak nějak jako udržet tu svoji vnitřní integritu tím, že tam jako tak nějak rozhoduju, co je moje a co není. Jo? Co tak jako by trošku... Ano, ne. Přesně. A teď jak je možný, že se to teda v tom systému jako svične? Jo? To znamená, to, čemu by mělo říkat ano, tomu říká ne. To znamená, on by měl říct ano, to je moje štítná žláza, a ten imunitní systém řekne ne, to není moje, a začne to ničit. A zničí vám štítnou žlázu, zničí vám slinivku, zničí vám centrální nervový systém, zničí vám střevo. Zadržte, doktore, už dál, je to moc. Dál to neníšte, je ne, to ne. Děsuplná vize. A prostě vás rozežere úplně celýho. A medicína přijde a řekne, my jsme vytvořili léčbu, kortikoidy, biologická léčba, která vám ten imunitní systém potlačí. Jo, logické řešení, že jo. Ten imunitní systém. Je to boj. Je to zblázněný imunitní systém. No. Ale my ho dostaneme pod kontrolu. Tak, do latě. To znamená šup a už to jede kortikoidy, biologická léčba a tak. A teď to vypadá úžasně. A já neříkám, že v něčem není. Protože ten člověk má opravdu třeba zánět střeva a hrozí mu jeho perforace, protrhnutí, což může být riziko, že opravdu ho to usmrtí, tenhle projev. A kortikoidní infuze mu může tím pádem vlastně darovat čas, darovat jako tu možnost, že se to rychle potlačí a jede se dál. A v tom je třeba zajímavá ta medicína, že ona vám ten čas dá. Jo, protože prostě my neumíme tak jednoduše teďka hned si ten imunitní, autoimunitní zánět sami hned tak jako vyřešit. Jo? Neumíme to. Prostě nejsme ta Lucy, která by to uměla hned. Zatím to neumíme. Řekněme, jak by nás opravila Lenka Melicherová, ano. Neuměli jsme. Ano, neuměli jsme. Dejme to už do té minulosti. Ať už to je teď, že to umíme. A tak si vemte, že váš život se skládá teda z toho, čemu dáváte ano a čemu dáváte ne. A co když ten imunitní systém jste vy? Co když ten imunitní systém dělá přesně to, co děláte vy? Co když vy ve svém životě dáváte ano něčemu, čemu byste ve skutečnosti chtěli dát ne? A co když ve svém životě dáváte ne něčemu, čemu byste ve skutečnosti chtěli dát ano? Teď to nechme chvilku. Doznívat? Co když až takto by mohl vlastně být ta naše role toho architekta, toho svýho Matrixu? To znamená, že vlastně já to vidím u těch klientů velmi často, že když se na to podíváme, a to je za mě je to ta genialita toho, řekněme, pojetí umění nemoci, i když to není žádný můj výmysl, že vlastně ta nemoc, a to je fakt fascinující to pozorovat, ta nemoc, tam, kde ten člověk dává nevědomně na základě vlivu svého ega, strachu, studu a prostě všech možných pocitů viny a dalších typů emocí, tak vlastně dává ano něčemu, čemu ve skutečnosti chce dát ne, a naopak, tak ta nemoc to otočí. Není to fascinující? Není to benefit jako prase? A já vám dám třeba jeden konkrétní příklad. Existují lidi, kteří na základě svých vzorců, schémat, programů nedokáží nějakým způsobem se postavit sami za sebe. To znamená, nejsou schopni jít do své autenticity a nejsou schopni vyjádřit svoje potřeby, nejsou schopni vyjádřit svoje pocity, nejsou schopni vyjádřit svoje názory před určitým typem lidí, třeba před svojí šéfovou. Měl jsem takovýho klienta. Ten člověk permanentně se
podmaňoval a podsekával na základě své snížené sebehodnoty vnímání sama sebe a opakovaně se podmaňoval této šéfové, což znamená, šéfová přišla s nějakou pobídkou a on řekl ano, místo toho, aby řekl ne, protože cítil, že prostě chce říct ne, protože už neměl energii, už na to neměl čas, už se mu nechtělo, už bylo po pracovní době a bla, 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 bla. Ať si vemte, co se stalo, když mu zjistili roztroušenou sklerózu. Nastoupil a ze všech těch ano, který dřív byli, udělal ne. Protože já jsem nemocný. Já teď, paní šéfová, mám roztroušenou sklerózu, takže ne. Benefit jako prase. A když se na to podíváte touto optikou kamkoliv, tak to najdete. Najdete to tam, že ta nemoc je naprosto fenomenální záchranná biologická reakce, která to otočí, to, co je potřeba otočit. A my celou dobu jako společnost svítíme na tu stinnou stránku té nemoci. To znamená, že to bolí, že to ohrožuje, že to přináší utrpení. A v momentě, kdy někdo poukáže na to, že by to mohlo být jinak, tak se všichni zepřou a vy jste necitlivej. Vy jste necitlivej. Tady prská. Dobře, jdi do toho. Je vidět, že už jako jdeš do toho publika. Tak. Jo, tak podívejte se na ty obranné mechanismy. A to je to, co vlastně ego má obrovský a strachy, má obrovské množství vrstev obranných mechanismů. Proč to říkám je? Protože proti těm obranným mechanismům budete stát. Budete stát, stane se to, že někomu se projeví autoimunitní onemocnění nějakého charakteru a jich těch lidí opravdu čím dál víc, je jich obrovské množství a bude jich pravděpodobně, pokud nedojde nějakému právě tomuhle switchi, tak ten trend je jasný. A teď si vemte, že my máme tu možnost se těm strachům postavit. Když se na to podíváte optikou, že ty strachy vlastně jsou zdrojový kód, který vychází z nás a není náš ve skutečnosti. Protože kdybyste nevyrostli tady, jako moje dcery, který vlastně vykazují ty známky tohoto zdrojového kódu, který vyrůstají tady a už vykazují známky toho, co popsal Jarda, že prostě nejsou jak ty indiánky, co je moje, je tvoje, ne, tohle je moje. Prostě i přesto všechno, jakým způsobem my v rámci možností s mojí ženou žijeme v sebe uvědomování si svýho ega a tak dále, tak stejně jim tam něco kódujeme tady z tohohle pojetí. Ale kdyby to stejné dítě vyrostlo v jiném prostředí, třeba těch indiánů, tak tam ten zdrojový kód nemá. A my máme všichni ten zdrojový kód v sobě zakódovaný, který používá ten strach k tomu, aby vytvořil matrix, který není váš. Naprostá většina lidí dnes žije matrix, který není vykonstruovaný na základě jejich skutečných tužeb, skutečného potenciálu, skutečně toho, co by chtěli. 99% lidí žije matrix, který je vykonstruovaný na základě vzorců rodinného systému této společnosti, který vytvoří skrze vaše ego, naše ego, použije strachy a tam, kde chcete říct ano, řeknete ne a tam, kde chcete říct ne, řeknete ano. A ten systém je tak inteligentní, že v momentě, kdy tohle trvá příliš dlouhou dobu a ten matrix se začne stávat zcela vlastně tímhle způsobem destruktivní, není váš, tak ten systém projeví nemoc a řekne, podívej se na svůj matrix. Podívej se, co si tvoříš. Opravdu, opravdu chceš žít takhle? Chceš tomuhle dávat ano? Opravdu chceš tomuhle dávat ne? Podívej se na to. Ta nemoc nehodnotí. Ona není, to není žádný zlo, to není nic, co by prostě vás přišlo tady ničit, drtit. Není. Ta nemoc je čistě jenom informace, která hovoří o třech základních aspektech z mýho pohledu. Je to velmi osobní informace, to znamená, ona hovoří o tom,
jakým způsobem vy používáte svoji mysl, jakým způsobem používáte svoje ego, jakým způsobem používáte svoje tělo. Je to velmi osobní informace. Je to informace, která hovoří o tom a zprostředkovává důležitou zprávu tomu nejbližšímu okolí, proto když jsou nemocní děti, tak oni zprostředkovávají informaci o tom okolí, to znamená, je to informace o prostředí a je to informace o tom, jak je na tom naše společnost. Tyhle tři typy informací z mýho pohledu přináší nemoc. A když se na to podíváte touhle optikou, no tak pak vám musí být jasnější, kde jsme, a může se vám dařit jít do toho hlubšího porozumění toho, kde jsme a v čem se vlastně neustále cyklíme. Jak na úrovni jednotlivce, tak na úrovni společnosti, tak na úrovni rodinných systémů, tak na úrovni zemí, že jo, neustále přetahování. A to, co vlastně je na tom úžasný z mýho pohledu je, že vy se můžete v hloubi sebe rozhodnout překročit stín svýho ega a stát se tvůrcem, ale tím skutečně vědomým tvůrcem té své reality, kde vyjdete zpátky k sobě a řeknete si tak dobře, co teda chci. Vím, kdo jsem, vím, co opravdu chci, čemu dávám zelenou, čemu dávám červenou. A v ten okamžik, když se na to podíváte tímhle způsobem, tak naraz tam právě začnete objevovat ty vrstvy těch strachů, který vám říkají, tohle nesmíš, tohle musíš, tohle přece nemůžeš. No a to je něco, co dřív nebo později vám to božství prostě musí dát najevo. Prostě musí vám to dát najevo nějakým způsobem a nemá jiný způsob. Nemá z mýho pohledu jiný způsob, než aby nám to dal najevo velmi osobním způsobem. A jak víc osobní způsob to může být, než skrze vlastní tělo. To vám nemůže říct nikdo druhej. Nikdo druhej vám nemůže s váma zatřást a říct, prober se, vole, probuď se. Spíš, prober se. Ne, to udělá to tělo prostě. Jo, to tělo to udělá. Jenomže my to furt neslyšíme, furt to nevidíme, znovu to přebijeme, znovu to přehlušíme, znovu použijeme stejný systém strachu, doneseme to tělo k doktorovi, spravte to a jedeme dál. Tak to byl takový úvod. A teď bychom mohli přejít k takovému společnému rozjímání, k nějakým vašim otázkám. Běžela mi hlavou taková situace před mnoha lety, to mě bylo, já nevím, 17, 18, a byli jsme na nějakým filmu takovým pěkným, ale byl to takový film jako provokativní, a já jsem se ptal jedný tam tehdy jako kamarádky a říkám, je líbilo se ti to? A ona, protože byla příslušnicí určitého typu myšlení nějakého, tak řekla, no, líbilo, ale nevím, jestli se mi to má líbit. Vím, že že mi tehdy jsem si říkal, tato nemá jednoduchý, jako jo, úplně se vyladit podle svýho. Tak to je jenom taková historka stará. Máte někdo něco, co byste chtěli dát do prostoru jako téma, nebo tam by bylo třeba zajímavé. Neptejte se na to, co znamená, když máte tu a tu nemoc, protože nedělejme z toho poradnu jako lékařskou, jo? Co se vždycky zvrhne, diváci začnou. Nicméně by bylo zajímavé se podívat právě na ty benefity té nemoci. Jo? To znamená, že na nějaké konkrétní. Tak pojďme nějakou prozkoumat. Na nějaké konkrétní situaci se dá jako jít tím způsobem uvažování o tom, kde by vlastně ano. V tom ty benefity mohly být, který ten člověk vlastně do té doby. Máte někdo nějakou nemoc, u které opravdu necítíte žádné benefity? Máte něco, co vás opravdu jako. Nebo někdo z rodiny a máte pocit, že to je fakt jakoby boží trest třeba? Nebo takového něco? Kronova nemoc. Dobře, tak Kronova nemoc je dobrý příklad autoimunity a tenkého střeva. A týká se to vás? Ne. Syna. Jo, to znamená, syn má, jestli to nevadí, že teda šla jste s tím s kůží na trh a synovou kůží na trh. Se střevem na trh šla. Ano. Tak syn má kolik let? 33. Pardon. Jste tu v pravý čas.
Ono je to trošku blbé, že to není jako o ně, jako že to nebavíme se s ním, jo? Že to je o něm, ale co je tam důležitý je vlastně podívat se na jednoduchou, v uvozovkách pragmatickou věc, aspekt. A to je čistě se podívat na to, co je jinak. Jo, to znamená, představte si, že žijete život a jedete po nějaké trajektorii. Nějak se to vyvíjí, odvíjí ten život. V nějaký moment se projeví nemoc. Ať chceme nebo ne, tak od té doby se něco změní, něco je jinak. A ta jinakost vlastně je často hodnocena tou perspektivou negativní, toho stínu té nemoci. Jo, to znamená, musím si brát tyhle léky, musím si píchat tyhle třeba injekce, nesmím jíst tohle, už nemůžu tamhle to. A my teď není tady syn, jo, tak tam vlastně jde o to, se podívat na to, co je opravdu ještě jinak. A tam právě někde v tom je zakódován ten benefit, který pro každého z vás, když vy si dáte tohle rozjímání, tuhle meditaci nad tím, že to je těžký, těžký je to přijmout. Jo, je to těžký se postavit jako pro ten systém toho přesvědčení, který je velmi často v roli oběti. Jo, to znamená, že vlastně my si často tvoříme tu roli oběti, aniž bychom si toho byli vědomi. To znamená, říkáme ano a ne jinak, než bychom ve skutečnosti chtěli jako skuteční tvůrci, kteří jsou zodpovědní za svůj život a žijí ho podle svých niterních tužeb a přání a potenciálu skutečného. Tak vlastně v té roli oběti je těžké se vlastně někdy z ní vymanit a podívat se na ty benefity. Jo? Protože já to vidím, jak je to pro ty lidi těžký. Jo? Když vlastně se bavíte s člověkem, kdo má Crohnovu chorobu, roztroušenou sklerózu, cokoliv, tak mu vlastně říct, hele, chápu všechny ty stinné stránky, chápu, že to je náročný, krvácení ze střeva a tak dál. Jasně. Chápu, že se léčíš, protože prostě si nenecháš udělat tím zánětem díru do střeva, abys mohl zemřít tímhle způsobem. Chápu to, ale pojď se podívat, co je jinak a mohlo by se to jako hodnotit, jako že ti to něčem prospívá. A to je cesta pro syna, pokud tímhle způsobem uvažování vůbec je ochoten jít. Proč je to důležitý? Protože ta nemoc, pokud byste byli ochotní to prozkoumat způsobem, jak o tom mluvím, že to je strategie přežití, která vám vlastně ukazuje cestu. Jo, je to strategie přežití, kde vám božství ukazuje cestu, jakým směrem novým byste se měli vydat v životě. A když vy pochopíte, co vám to božství vlastně chce říct, jakým směrem byste se měli vydat, tak vy si to, a to je uzdravení z nemoci, vy si to můžete potom vědomě zprostředkovat. Jo? To znamená příklad toho pána s tou roztroušenou sklerózou. Když on porozumí tomu, že nepotřebuje tu nemoc, aby se vymlouval, nebo aby využil ji, nebo zneužil, využil k tomu, aby získal to, co potřebuje, že ji nepotřebuje tu nemoc. Že on může sám v sobě najít přes ty svoje strachy, vzorce, schémata, traumata, všechno, co čím si prošel, že on může sám v sobě najít tu vnitřní sílu a říct a dost. Ne. Je jako ten Neo, který na konci toho Matrixu číslo 1 zastavil ty kulky těch agentů, což vlastně v překladu je, že oni po něm začali pálit ty kulky vlastně toho strachu a on řekl stop. Jo, to znamená, že ten člověk vlastně dá tu stopku tomu, čemu vlastně měl dát stopku, pokud by tu sílu v sobě měl, pokud by těm strachům nepodléhal. A v momentě, kdy vlastně to ten člověk sám si uvědomí, že si tohle potřebuje zprostředkovat, že potřebuje jít zpátky k sobě do své síly, překonat vrstvy svých strachů, minulosti, traumat, transgeneračních vzorců, schémat, tak pak z mýho pohledu, a to je moje zkušenost, kterou jsem zažil a viděl u množství lidí. Ta nemoc přestane mít důvod existovat. Přestane mít důvod existovat. Ona pouze se může ozvat znovu
což je takzvaná ataka, když ten člověk znovu upadne do toho svého nevědomí a podlehne znovu těm svým strachům, tomu svému jednoduše řečeno egu. Jo, to znamená, že syn dostal možnost se dostat na novou trajektorii v životě, pokud rozpozná, co mu ta Crohnova nemoc přináší za benefity, pokud v těch benefitech uvidí to, co ve skutečnosti on sám si potřebuje zprostředkovat a nebyl toho z nějakého důvodu schopen, většinou z důvodu právě svých strachů, tak pak je na nejlepší cestě se uzdravit. Ono to zní možná jako jednoduše, ale ono to v sobě skýtá cestu, která vlastně je, která přináší velké množství jako změn, nejrůznějších typů změn, protože si představte, že jste programátor, který zjistí, že si naprogramoval matrix, který je nemocný. To znamená, že si naprogramoval nemocný prostředí. A teď on to zjistí, ježiš, já jsem si nevšiml, jo, což je nemoc. A teď to musí přeprogramovat, jenomže proč buddhisti a všichni říkají, že vlastně nejdůležitějšími principy, které je potřeba překročit, je arogance, ignorance a lpění. Protože v momentě, kdy vy překračujete ten, nebo přeprogramováváte ten svůj matrix, no tak přicházíte o něco. A ego velmi rádo lpí. Přicházíte o některý lidi. Přicházíte třeba o některý svoje neřesti. Přicházíte třeba o práci, protože víte, že to není prostě práce pro vás. A o spoustu věcí, a tam právě v tom jsou ty nástrahy toho, proč se v současné době jen tak někdo neuzdraví. Protože přeprogramovat si ten matrix, překonat svoji aroganci, což znamená myslet si, já už to vím, to je jasný, doktoři mají pravdu jenom, oni to ví líp, teď to je přece jasný. Překonat svoji ignoranci, to znamená chtít se dozvědět něco nového, nechat si otevřenou tu zvídavost. Aha, tak ono by to možná mohlo být celý jinak. A být ochoten pustit věci, jo, jak někdo řekl, nevím, jestli to byl Hippokrates, než začneš někoho léčit, tak se ho zeptej, jestli je ochoten se vzdát věcí, které k té nemoci vedly. Jo, a to prostě v dnešní době není tak snadná cesta, protože mimo jiné budete stát proti tomu kolektivnímu matrixu toho svýho sociumu, který má naprosto stejný program strachu, který když, jo, je to, podívejte se znovu na ten matrix, prostě znovu se na něho podívejte. Vemte si, jak bylo těžké pro ně se odpojit a vrátit se znovu do toho světa a zčelit těm lidem, kteří každý z nich je potenciální agent. Říkám to pořád dokola, abyste si uvědomili, že v momentě, kdy vlastně si zpozorníte, že ta nemoc vás přišla zachránit a nejenom nás, ale ta informace jako osobu, když my postupně uchopíme tu informaci pro sebe a začneme to šířit, tak se můžou uzdravit ty tři aspekty, který vlastně to přináší. A to je ta osobní, ta rovina, to znamená, můžu uzdravit sám sebe. Můžu udělat díky tomu, že uzdravím sám sebe, tak začnu uzdravovat to prostředí, protože my potřebujeme pochopit, v čem to prostředí je nemocný. A když tomu porozumíme na základě své nemoci, tak to prostředí jsme schopni uzdravit, ozdravovat. A začneme tím ozdravovat společnost. Protože když já pochopím, v čem je ten matrix nemocný, když já pochopím ten můj matrix u sebe, když já pochopím, v čem to prostředí je nemocný, tak porozumím tomu, proč je ta společnost nemocná. Proto to za nás nikdo neudělá. A proto je to tak geniální, že vlastně můžu začít u sebe a tam skončit. Nepotřebuji zachránit svět vůbec. Potřebuji zachránit jenom sám sebe. Jenom sám sebe, to je jeden jediný úkol, který tady mám na tomhle světě. S tím jsem já sem přišel. Já jsem nepřišel sem zachránit nikoho jiného než sebe. Nikoho jiného. Protože věřím, absolutně věřím tomu, že když zachráním sebe, to znamená prohlídnu ty vrstvy těch svých strachů, těch svých vzorců, těch svých programů. A každý den mi to dává sežrat ten matrix. V současné době přes můj rodinný systém. Protože když si porodíte děti, já jsem je teda porodit nemusel, byl jsem u toho, tak máte dva nejbližší jako učitele matrixu,
jsou vaši rodiče a vaše děti. Jo, tam si vytvoříte svěrák. Jak říká jeden guru, jestli si myslíš, že jsi osvícený jedna týden k rodičům. Jo, vytvoříte si ten svěrák. Protože to ego je programovaný napříč generacema. Jo, to je přenos. To je přenos. To znamená, že pokud je ego programovaný napříč generacema a transgeneračně se tam přenáší všechny ty vzorce, schémata, strachy, emoce a všechno tohle, což je zapsaný mimo jiné v tom genetickém materiálu, tak vlastně vy si můžete to představit, že vy jste vlastně v tom presu z těch dvou stran, že jo? To znamená, že rodiče vám to dávají sežrat, ty vzorce, protože vy je nejprve tak nějak jako vnímáte, nevnímáte u sebe, pak je tak nějak vnímáte nebo nevnímáte u rodičů, pak je tak nějak vnímáte nebo nevnímáte u těch dětí. Jo, to znamená, že tohle, o čem mluvím, není žádná teorie. To je každodennost. A pak si k tomu ještě přiřadíte adekvátně traumatizovaného partnera. A uvrhnete se do emočních dramat. Jo. Ty seš hajzl, ne, ty jsi kráva. Jo, a už to jede. Jo, to zná z vrchu a ze spodu. A zleva a zprava. Ano. Pak si k tomu přidáte další, jako třeba kolegyně v práci, šéfy si najdete adekvátní. Jo? To znamená, že když si to uvědomíte, tak je to geniální, protože my si vlastně tvoříme takovou ždímačku, která z nás chce vyždímat, ale opravdu ten nejvyšší možný potenciál. A máme k tomu vlastní tělo, máme k tomu ty nejbližší lidi, jako jsou rodiče, děti, partneři. Všechno z mýho pohledu, tak jak já to žiju, všechno máme k dispozici k tomu, aby jsme ze sebe dostali to skutečně nejlepší. Ale to je to, co je jako potřeba navnímat, co to vlastně znamená. A vůbec neříkám, že to je jednoduchý. Vůbec neříkám, že to je jednoduchý, protože ten matrix dokáže, samozřejmě to víme, působit velmi reálně. A to ratio, který spolupracuje s egem, dokáže být velmi přesvědčivý. Jo, stačí jenom si pustit televizi, jo, jak dokáže být ego přesvědčivý, jaký drama to je ten svět, jak je to vlastně důležitý, jak je to všechno prostě zásadní. Teď ta zpráva, jak je zásadní, důležitá, to všechno odvádí pozornost od té skutečnosti, u té skutečné podstaty toho, kým jste, co ve skutečnosti, o co tady jde. Všechno odvádí tuhle pozornost od toho, všechno. Všechno, co si představíte v tom světě, médií a tady těchto aspektů, tak vlastně odvádí pozornost od vás a od toho, o co ve skutečnosti tady jde. Nicméně, když to prohlídnete jednou, jako ten Neo v tom Matrixu, tak naraz říkáte, ty vole, dobrý. OK, fajn, jdeme do toho. Jo, a on tam musel chcípnout prakticky v tom Matrixu, aby se z toho probudil. Ty strachy, ten prostě agent ho rozstřílel. Do Matrixu ho rozstřílel. A co ho z toho dostalo? Vypadá to, že nějaká melodie. Co ho dostalo? Co ho dostalo toho Nia, toho vlastně pojetí té smrti v tom Matrixu? On tam chcípl, ten agent skrze ty kulky strachu ho rozstřílel, rozsračkoval. A co ho z toho oživilo zpátky, aby to prohlídl? Láska. Láska. Kolik je to zvonků? Půl desátý, první zvonění, dobrý. Já jsem se řekl, jak jich bylo hodně, že už je 10. Láska. Ano. Ale co to je? Co to je láska? Ve starých jazycích je láska znamená společný rytmus. Principem lásky je společný rytmus. Uvádět se do společného rytmu a udržovat se ve společném rytmu a být si vědom společného rytmu, vesmíru, celku, života. A proto Ješua říká, že jo, vidíš-li bližního, který vypadl z rytmu, česky přeloženo, milujte své nepřátele, jo, je ta věta. Ale ta věta je těžká, protože co máme dělat?
Milujte své nepřátele. Máme je objímat, líbat, říkat jim, mám tě rád, jsi dobrý. Nebo co máme dělat? Ale když je to z té aramejštiny přeložený, tak zjistíte, že význam je, vidíš-li bližního, který vypadl ze společného rytmu, což je význam slova nepřítel, aramejsky. Ze skrytého místa sjednoť s ním svůj krok a společným pohybem ho uváděj zpátky do společného rytmu. Toto konej tajně, neboť jedině takové konání je láskou. Mm-hmm. Jo? To je velmi zajímavý, že tam jakoby se z toho jakoby vypaří to ego. Ano. Protože to nedělám tak, jako že jdu ti pomoct a pojď a já ti musím poradím. Zachránit, a to, prober se. Ale ze skrytého místa, tajně, jemně, jakoby dovol, aby se mohl vrátit do společného rytmu. To je velmi krásný, proto ta rytmická symfonie. On tam samozřejmě píše, že ty data jsou orientační, abychom si rozuměli. Jo, autor není blázen nebo nějaký fanatik nějaký. On jenom říká, že tato data jsou okolo těchto dat, to je v nás nakódováno. A jestli to bude trvat desítky let nebo stovky let, ta změna, on říká, to nevíme. To záleží na tom, jakým způsobem to budeme realizovat. Pokud jste četli Tolkiena a jeho Silmarillion, to znamená ten jeho epos o stvoření vesmíru, tak víte, že Ainur, ty bytosti pokročilé, tvořili náš vesmír zpěvem. Oni zpívají, to znamená frekvencema, když to přeložíme si do fyzikálního jazyka. A oni frekvencemi, zpěvem tvořili jakoby ty hmotné formy. Tak, jak Chlodnyho obrazce nám ukazují, že frekvence a hudba tvoří geometrické útvary na frekvenční desce. Jo, když najdete si Chlodnyho obrazce, na internetu se podíváte, co to dělá. Toto je prokazatelný fyzikálně, před očima se to stane, že působení hudby, frekvencí, tónu bude měnit geometrii nahozené mouky nebo písku na frekvenční desce. A on tam říká, že pak byli ale překvapeni, jak to stvořené bylo pomalé. Že to bylo strašně pomalé. A on tam píše, Tolkien, sedli si a čekali 10 000 let. Jo, protože teprve pak nastala možnost s tím zase jako něco udělat, jakoby s tím rytmem, který si tam vedl svou 10 000 let, protože to mělo velkou setrvačnost najednou, která jako je překvapila. Tam je dobrý, že ty Ainur tohle nečekali. Jo, šli tam tvořit a tak dále. A při tom tvoření je tam, že jo, tam je ten Melkor. Oni zpívají, Ainur zpívají ty melodie a tvořejí ten vesmír. A Melkor... Synchronicita se jen tak nestane, jo. Ne, to je čistá synchronicita. Ano. Protože Melkor začne zpívat něco jiného. Melkor se domnívá, že prostě tam... Ono to jako nebaví Melkora. Melkor je takový ten Melkor. To je ten... co vždycky v každém příběhu je ten někdo, jo, kdo tam jako řekne, a není to už nuda? Pojďte něco dělat jinýho. A Melkor začne zpívat nějakou jinou melodii, teď tam splete ty, který jsou blízko něj, oni začnou tak jako divně zpívat, teď se to tak jako rozhasí, ten společný rytmus, ale Ilúvatar, ten hlavní Ainur, Ilúvatar, najednou jako zakomponuje tu Melkorovu melodii do té melodie celkové a ten rytmus a vytvoří krásnější melodii než předtím. A znovu všichni zpívají svorně, nádherně v tom společném rytmu lásky a Melkor zase jako si říká, no to už je takový nějaký... A začne zpívat něco jiného. A zase jako je splete, no a když to udělá po třetí, tak ten Ilúvatar to zastaví celý a řekne, Melkore, i kdyby si se sebe víc snažil, vždycky tu tvou melodii, to tvé narušení zakomponuju do toho společného a vždycky tím obohatím tu melodii. Ty ji vždycky jenom obohatíš, Melkore. Nemáš šanci ji zničit. Mu říká ten Ilúvatar. A to je ten princip lásky a té nemoci. Toho, že to přichází, začne to hrát jakoby něco jiného, ale my bychom si měli pamatovat, že to pouze obohatí tu symfonii lásky. A že to obohatí tímhletou niancí. A o to
krásnější a zajímavější zase bude ta melodie. Jo? Tak to je Tolkien, že jo? Který tuhle tu knihu psal mnoho let. On jí, Tolkien, jestli víte, psal tak, že pořád psal dokola, opravoval, dokud najednou nevěděl, že to je ono, ta věta. Ne ve smyslu významu, ale toho úderu energetického. To je ono. Pořád jako takhle to obráběl. A on ten Silmarillion nevydal. On to odmítl vydat, že to není hotový. A vydal to jeho syn až po letech, že jo? Jo? Je to Silmarillion, přeštěte si. Krásná věc. Úžasná. Tak ten to třeba popisuje takhle. Jo. A ten fenomén lásky, toho společného rytmu, no to je to, o čem tady mluvíme dneska od začátku, že jo? To vědomí toho, té sounáležitosti, toho spojení, toho společného rytmu. Protože jinak to nemůžeme tvořit společně. Jinak budeme ty Melkorové. A budeme tam jako pořád jako mektat nějaký svoje melodie. A nebudeme slyšet, že ten Ilúvatar to stejně zakomponovává. Že jo? A to je celá jakoby škála bytostí nebo vrstev, který v sobě každý neseme a který mezi sebou svádějí i určitý tanec a jakoby dynamiku, protože to je ještě další, by byla další, že jo? Téma by byly ty vrstvy vůbec v naší bytosti, ty jednotlivý, nebo ta těla, ty obaly, jo, a tak dále. To všechno, co spolu nějakým způsobem hraje, co spolu nějakým způsobem komunikuje a kdy na jednu stranu my tvoříme pořád jakoby ze spodu, jakoby se řeklo evolučně, a z druhé strany involučně k nám sestupujou ty frekvence, ty vysoké. A my, když jim jdeme naproti, tak oni o to krásněji a samozřejměji vstupují a rozeznívají se. Jo? A jsou neustále přítomné. Ale je to prostě zvláštní dynamika toho vzestupu a toho sestupu, jakoby, kdy je to v oboje. Tam je právě, že ten materialismus si myslí, že je tam jenom tohle, že jo? A ten idealismus zase řekne, že tam je jenom tohle. A ono je to v oboje. Je to prostě, je to proplétání, ten fantastický tanec, který je opravdu naším jazykem špatně uchopitelný tím, co máme k dispozici, tím výrazivem. Takže je to jeden z těch úkolů, je asi tvorba nějakého nového jazyka. A zároveň máme jakýsi aparát, který nám je dán a je takovým zajímavým vodítkem z mýho pohledu. A tím aparátem je vnímání své životní energie, to je jeden aparát, protože prostě je jasný, že ten systém je naprosto dokonale designován a má v sobě právě mechanismy, řekněme, různé kompasy, termostaty, regulátory, prostě ty... karburátory. Který nám vlastně... Trošku technicky jsem to popsal. Správně, no. Krásně, to je tady nádherná představa. Termostat, poruchol se mi termostat. Jo, ale to umí, jako vem no. Si, že třeba lidé se hodně potí někde, jo? Ano, ano. Poruchaný prostě termostat, no? Ano. Na regulaci napětí autonomně nervového systému. Nebo někomu je furt zima. Třeba. Takže z mýho pohledu vlastně máme tenhle naváděcí systém v sobě, kde, aby to bylo pro vás uchopitelný, tak se můžete držet dvou takových aspektů a jeden je vnímání své životní energie. Jak jste na tom? To je jeden aspekt, protože to je důležitá informace, která hovoří o tom, jakým způsobem ten svůj matrix si konstruujete, protože ta konstrukce toho matrixu má vždycky nějaký energetický potenciál. To znamená, že vy vlastně si konstruujete nějaký svůj energetický potenciál a v momentě, kdy vaše životní energie v čase klesá, žijete takzvaně na dluh, to znamená, že prostě jdete na nějaké sestupné spirále dolů, tak vlastně byste měli zase spozornit. Je to stejně jak s tou nemocí. Měli bychom spozornit a zase něco si uvědomit. A teď je otázka, co? A vy si vlastně můžete říct, fajn, jaký prostředí si konstruju jako tvůrce svých kulis,
To je jedna věc a to zase můžete se podívat, kolik času jste vevnitř, kolik venku. Když vevnitř, tak kde, když venku, tak s kým a tak dál. To znamená, vy se na to můžete podívat, že myslíte si, že tady tyhle nádherné prostory zrekonstruoval a vytvořil Pavel? Nebo jste si je vykonstruovali vy? Představte si, že byste sem nikdy nepřišli a nikdy to neviděli. Existovalo by to? Tyhle prostory? Jak byste si mohli být jistí, že existují ty prostory, kdybyste sem nikdy dnes nepřišli nebo někdy v životě nepřišli? Jo, vy jste si vykonstruovali tenhle matrix tady, který je. Což znamená, že vy na základě svýho nějakého vnitřního motivu, motoru a emoce, což je ten druhý důležitý aspekt, na který se můžete ve svém životě dívat, můžete se dívat na emoce, které pravidelně prožíváte a jak je prožíváte, jak je dáváte najevo nebo nedáváte. Z mýho pohledu, aby to bylo relativně uchopitelné, kromě toho, že máme mnoho těl, od těch hrubých až po ty jemná, tak se to dá uchopit tak, z pohledu toho, že jste architekt toho svého matrixu, tak se můžete podívat na to, jaký energetický potenciál si tvoříte a jaký typ emocí si tvoříte na základě svých myšlenkových pochodů. A když se na tohle podíváte, tak zjistíte, jakým architektem jste. Což je důležitá informace, protože vlastně všechno to, kam nás to vede, je, aby jsme porozuměli tomu, kým jsme. Z jaké pozice tvoříme. A to jde vidět na tom, kolik máte životní energie a jaké máte emoce. Čili když Jaroslav říká, že jsou tady nějaké frekvenční aspekty, tak emoce rozhodně jsou frekvence. Kromě toho, že mají biologický otisk, který zprostředkuje nějakou pocitovou reakci v těle, to znamená, že emoční mozek vytvoří nějaký typ biologického otisku, neuropeptidu, který nějakým záhadným způsobem se velice rychle dostane na nějakou část těla a způsobí nějakou reakci. Doktore, ano. Protože čas se nám nachyluje, tak já bych vás poprosil, pane doktore, když jste se dotkl těchto aparátů, abyste pohovořil o solar plexu a o srdečním mozku. No, jak jsem zmínil, že máme velké množství termostatů a regulátorů, tak máme hodně zajímavých center, která nám zprostředkovávají důležité informace. A na nás záleží, kterým z těch center dáváme pozornost. Naprostá většina lidí na základě způsobu výchovy a vzdělávání dává většinovou pozornost myšlení. A myslí si, že je tady. Ano. A myslí si, že je tady. Proto se to ukazuje na mozek velmi často. A nebo... třetí oko. A my jsme vlastně zapomněli, že můžeme dávat pozornost i jiným řídícím vlastně centrum. Která se někdy připomínají těmi nemocemi. Ano. Ono vlastně, ta nemoc mimo jiné sobě obnáší to, že poukazuje na naše určité zmatení a řekněme rozhašení těch nejrůznějších budíků v nás a mimo jiné nám ukazuje na to, že jsme dali pozornost něčemu, co není to, co nás vlastně... Dali jsme pozornost něčemu, co nás dostalo do toho problému a to je zase zpátky k tomu, že lidé si myslí, že když budou dávat pozornost tomu stejnému centru, který ho do toho problému dostalo, že ho z toho problému dostane ven. Proto vlastně se říká, že ta cesta z té nemoci je cesta do srdce. No jo, ale co to je, že jo? Je to ta odvaha, kuráž, srdnatost, překročit ten stín toho myšlení, který je výborný sluha, ale špatný pán. To znamená, já jsem tam lehce naznačil, že ego zneužívá racionalitu k tomu, aby si vás povodilo, jak potřebuje. Protože jeden z největších obranných mechanismů je racionalizace. Jo, racionalizace, takže to je jasný. Doktoři, medicína, studují to celý život, profesoři, výzkum, evidence-based medicine, to znamená, když oni nepřišli na to, jak vyřešit roztroušenou sklerózu,
tak neexistuje, že by šla vyléčit. Jo, to je racionální. Sice vznikla nějak, ale vyléčit nelze. Tak. A když se bavíte s lidma, kteří se uzdravili z nevyléčitelných nemocí na úkor tomuhle přesvědčení, tak vlastně se jim podařilo jít tady z tohoto centra nějakého, toho racionálního, do jiného. A to jiné popisují tak, že vlastně oni cítili někde v sobě, ať to bylo v oblasti soláru plexu. V soláru plexu je centrum síly. Jo, to znamená, když se propojíte se svým solárem plexem skutečně, mimo jiné teda je to centrum, který vlastně ukazuje, jak jste na tom s vlastní silou, protože solár plexus vás dokáže zdrtit stresem, protože je tam, je to vlastně takový silný přepínač té sympatické větve autonomie nervového systému. To znamená, když používáte ego, tak solár plexus vás bude svírat. Jo? To je to sevření stresem, prostě, jo? Kdy budete mít bolesti břicha, budete chodit opakovaně na stolici a teda může to vytvořit vředy. Jo? Prostě tady tyhle aspekty. To znamená, když to používá solár, když solár plexus používá ego, no tak vás bude bolet břicho. Jednoduše řečeno, ale nejenom to. Když naopak přestane používat solár plexus vaše ego, ale půjdete do té skutečné podstaty toho, co solár plexus může reprezentovat, tak on může reprezentovat váš skutečný střed, který má tu obrovskou sílu, kterou vy disponujete, ale nevíte o tom, protože vaše mysl a ego vás zrazuje od toho, že byste měli nějakou sílu a celý ten aparát, který tady je nastavený, ten parazitární aparát pyramidální, vás bude neustále přesvědčovat v médiích a všude, že jste hovno v trávě a že žádnou sílu nemáte a že jediný, co můžete, je hodit hlas kandidátovi, který oni dopředu vybrali, takže to stejně nemá z tohohle pohledu řešit. Mně se víc líbí slovo zastupitel, který tupí zas a zas. Jo, takže ten systém vybere kandidáty a přesvědčí vás, že jediný, za co stojíte, je, že si můžete jít zvolit nějakýho z těch dvou, který on si vybral, ten systém. A hlavně příště jinýho. A stejně je to ze stranama a tak dále, je to furt stejná hra. No nicméně ten solar plexus, když se používá právě už ta bytost, ji používá ve svůj prospěch a nenechá si zneužívat manipulací svým egem a tím povoděním kýmkoliv druhým, tak jdete do své síly. A srdce, srdeční vlastně mozek, který má mít dominanci, tak se stal přesný opak, že on ztratil tu naši pozornost, on ztratil tu dominanci a převládl právě ta jakási forma té naučené racionalizace. Protože srdce je naivní. Ano, snílek. Snílek, naivní. Život je úplně jiný, těžký. Všude číhají v nebezpečí. A jít naivně s otevřeným srdcem, to už si nabíháte na kopí. Ano. A vlastně je to velmi jednoduché. Vy můžete vlastně vědomně oslabovat tu pozornost danou tomu, naučenou pozornost tomu myšlení. Jo, já v momentě, kdy v současné době je přede mnou nějaká životní výzva, tak první, co je, že to nechci vymyslet. Jo, já vím, že to nehodlám vymyslet. Jo, můj zásadní postoj, když přijde jakákoliv výzva do mého života v současné době, a může to být jakákoliv praktický aspekt, potřebuju opravit něco na domu, potřebuju támhle to, potřebuju tohle. A jak to teda píšeš, doktore? No, právě. Já to píšu v naprostým flow, kdy já to nechci vymyslet, ty slova. Já nechci tu knihu vymyslet. Jo, a to je něco, co vyžaduje velkou odvahu, protože my jsme naučeni to chtít vymyslet. A proč vám to říkám je, že v momentě, kdy se naučíte to nechtít vymyslet, čili oslabit tu svoji racionalitu, což neznamená, že rozum je špatně, selský rozum, že je špatně, to vůbec ne, vůbec ne. Jenom jde o to přeskládat tu symfonii tak, aby to všechno mělo ty parametry, které se jeví, že by to mohlo mít, které jsou mnohem prospěšnější. A to je, že například jsme si vědomi své vlastní síly v oblasti soláru plexu, místo toho, aby jsme se jim nechali drtit, že dáváme dostatečnou pozornost své vnitřní intuice, svým cnostem srdce,
porozumění, pokoře, vděčnosti, srdnatosti, to všechno, co vlastně... Odpuštění. Odpuštění. To všechno jsou vlastně aspekty, které nám může zprostředkovat to srdce a ne rozum. A že potom, když to takto máme nastavené, že jsme ve své síle a když vnímáme dominantně tyto své cnosti, tak potom můžeme využít tu kreativní mysl k tomu, aby jsme si stvořili ten matrix tak, aby byl velmi energeticky potentní a aby v něm jsme mohli zažívat ty emoce, které mají ty vysoké vibrace. Tak. Jak vždycky říkám, Mislav Zelený, Indiáni netleskají, ale plácají se do stehen. A pak vždycky vykřikne, ale do nahých. Má někdo ještě něco k tomu? Teď to bylo hezky uzavřeno, takže vlastně teď už to jako skončilo. A teď si můžeme jenom tak ještě, máme 10 minut, 5 minut, samozřejmě máme kolik chceme, ale dejme tomu, že dodržujeme nějakou takovou, takový zvyk, že okolo té 10. končíme. Ale že jsi to řekl, příteli, Anita Morjany bude v Praze 20. 21. dubna. Mm-hmm. Bude tady, takže bude možno nejenom si přečíst její knihu, ale případně navštívit ten její, ono to je myslím jako seminář, dvoudenní mám pocit, kdy, nebo nevím, jestli je to jednodenní a jednodenní, nebo je to dvoudenní, to už si nepamatuju, ale je to 20. 21. dubna, to mi tak běží v paměti, kde se to koná, nevím, ale to najdete, když napíšete Anita Morjany, Morjany, což je knížka, teda autorka knížky Musela jsem zemřít, kde o tomto, o mnoha těchto věcech, o kterých tady mluví ano. Honza, ona píše taky stejně, jako o tom píše ten geniální Richard Rudd, nebo Richard Rudd ve svých genových klíčích, jako o tom píše Thorvald Detlefsen ve své knize Nemoc jako cesta, osud jako šance, to psal s Dálkem, tu první psal sám, osud jako cesta. Stejně jako bychom našli zase další a další a další knihy, které tady jsou a lemují tu cestu naši ano. A můžeme... Ellen Watts a jeho knížky. Ano. Prostě můžeme tam vždycky najít něco, co je tou spouštěcí iniciační knížkou, která nás jako šoupne ano. Na určitou cestu a začneme objevovat další a další autory a další zajímavé názory a hlavně praktikovat jakou, taky nějakou praxi svou. Proto já jsem vlastně říkal, že jsem nic nevymyslel a že vlastně pro mě to psaní je vlastně utřibování si vlastních myšlenek na základě právě syntézy toho, co vlastně do mýho matrixu přichází. Jo, to znamená, že vlastně to každé potkání s kýmkoliv v tomhle duchu, ať to byl Bruce Lipton, Greg Braden. Ano, Bruce Lipton, jeho biologie víry. Biologie víry, nebo knihy, že jo, jako jsou Molekuly emocí a další právě Rudiger Dahlke, Anita Morjany a další, nebo paní Hej, že jo, cesta. Miluj svůj život. Tak vlastně opravdu jde jenom o to, že ten člověk si do toho svého života přitahuje. Nebo Jan Amos Komenský. Ano. A jeho dílo. Carl Gustav Jung a další. Tak vlastně já to beru ty svoje knížky jenom tak, že Platón. Vlastně, jo. Bylo jich hodně, ano. A z mýho pohledu opravdu je to jenom o tom, že každý člověk si může vybrat způsob, jak si chce sebe třídit vlastně ty svoje přesvědčení, ty svoje myšlenky, jak se sám v sobě lépe orientovat skrze svoje pocity. Už ti to musím říct. Řekni mi to. Jak to říkal Ivan Vyskočil. Ano. Starý Ivan Vyskočil, když se ho ptali, proč píšete, on řekl, protože se chci vyznat. Vyznat se z ano. toho vyznání a vyznat se v sobě. Ano. Vyznat se ve světě, vyznat se v tom všem a z toho se taky vyznat. Tak. On to měl takhle, jak to ten Vyskočil uměl, ano. Tím průnikem slov, tak takhle to říkává. Ano. A ty vlastně o tom mluvíš, ano. To vyznat se. Proto vás asi nepřekvapí, že jsem se rozhodl, nebo přišla mi myšlenka, že kde jsem byl si jist, že jsem dlouho nevěděl, jestli chci pokračovat v psaní nebo ne a nechal jsem to nějakou dobu prostě být.
A až to přijde, a přišla mi právě myšlenka, že chci psát čtvrtou knihu, která se bude jmenovat Kdo jsi? A vlastně bude o mém životním příběhu, kde vlastně skrze ten můj životní příběh, kde já se v něm chci vyznat, tak na základě toho, že se chci vyznat... Trubte, ať fanfáry znějí. Na základě toho, že se chci vyznat ve svém životním příběhu, tak a znovu si to zrevidovat, znovu si to projít, tak vlastně předpokládám, že to, co prožíval jsem já a prožívám já, tak má nějaký principiální aspekty toho, co prožívají možná všichni na nějaké úrovni a že se v tom zase najdou. To znamená, že vlastně opravdu těch knih vzniklo a vzniká velké množství a já věřím tomu, že ke každému se dostává rezonančně, frekvenčně to, co v danou chvíli mu tak jako hezky do toho zapadne. A jestli to je Anita Morjani nebo Bruce Lipton nebo Candice Pert anebo další a další a další, takže vlastně je to úplně jedno. A že pro mě to je opravdu jenom nástroj vlastně sebe utřibování se. Já to píšu pro sebe, já se opravdu jako přiznávám, že mě ten proces ohromně baví, protože je pro mě sebe rozvojový a sebe poznávací a zároveň právě to, že to nechci vymyslet, jo, že nechci, já vůbec jsem neřešil, co tam má být a co tam chci mít a nechci, já jsem prostě odjel a psal, tak věřím, že si v tom zase někdo najde to zase prostě to, co mu je blízké třeba v tom. No. Ano. A je zajímavý, že jsem byl naprosto tragický ve slohu, což možná ještě pořád platí, ale ta knížka určitě není takový žádný jako literární skvost, ale vůbec tím chci říct to, že ve svým Matrixu původním bych nikdy si nedovedl představit, že bych byl schopen být autor knihy. A to jsou právě ty přesvědčení, kde jsou naučený, jsou sebelimitující. Je to prostě neuvěřitelné, jak ta naše mysl umí nás zúžit. A proto já jsem velmi rád, že jsem toho vlastně se přesvědčil, že to je všechno jinak. No, No tak prostě kniha je tu umění nemoci. Taky se na ní můžeme kouknout, snad z toho neonemocníme. Z té četby, četl jsem to, pane doktore, a je mi tak zlé. Opravdu, mě to úplně připomnělo takové věci. Já jsem dneska se dozvěděl, telefonovala mi jedna známá a říkala mi, ty máš rád takové ty čiperné staříky. Tak já mám pro tebe staříka, je mu 99 let, žije v Rakousku a je to muž, který se třikrát v životě setkal s Bruno Gröningem osobně a pokaždé ten Gröning mu něco jako dal, mimo jiné i tu takovou tu alobalovou kouli, který se všichni smějou, že je to taková blbost. A tatahle toho dětka drží tak, že on v 99. jezdí na kole a rozváží ty letáčky té společnosti Bruno Gröninga. Pořád někde pobíhá, tančí, jo, je to takový, je mu 99. Tak uvidíme, jestli ho nějak se nám podaří dostat ho sem, aby ho vyšetřil Honza. Protože já miluju tyhle ty staříky a možná taková jenom poznámka, že to, o čem všem se tady dneska bavíme celý večer, o tom ti Toltéci dávno zkoumali, pořád tohle zkoumali, toho parazita a jak z toho parazita udělat toho spojence. To je pořád ono. Ano. Jo? A oni to zkoumali dávno. To znamená, že to je někde v povaze našeho myšlení, způsobu, konceptu uchopování světa. Tam někde je to nějaké zranění nebo nějaká mezera, která nás mate a znemožňuje nám s tou samozřejmostí žít svou plnost a vtahuje nás do všech těch her. A o tom takhle zkoumali už ti staří toltečtí badatelé a šamani. A to je taky zajímavé, že to je s náma jako od nepaměti. Buddha neříká konec konců, nemluví o ničem jiném, že jo? Ano. A je to 500 před naším letopočtem. Teda jako, jestli to tak je. No, Tak 10 hodin je tu. 22 hodin. Samozřejmě pouze tu, v jiné části planety, je úplně jiný čas. Abychom si to... To mě vždycky nejvíc, víte, co mě nejvíc baví na téhle planetě? Že je tu všechno přítomno najednou.
teplo, zima, léto, podzim, horko, povodeň, sucho. Všecko tady najdete vždycky. Někam kouknete a tam a dohromady je tu všechno. A moje naděje vždycky je, že v tuto chvíli část planety spí. Velké množství lidí vždycky spí, když jiní jsou vzhůru. A udržují to pole toho klidu, té plné synchronicity, toho ponoru, do toho vědomí, do vesmíru, do těch putování, do snových sekvencí. A tito lidé nám dávají ten klid a ten prostor, abychom my tady mohli takhle jako něco žvanit a experimentovat nebo něco dělat. A tahle to vědomí, to mě vždycky tak uklidní, víte? Že v tom momentě, kdy se zdá, že se něco děje, ty vole, něco se děje, a část planety... Víte, když se na to jenom naladíte. Když se člověk v momentě svého největšího prožívání, největšího problému, nějakého problému, který opravdu má ten problém, že tak Ruiz říká, jedna ta metoda je, odjeďte s tou kamerou, že jo, jako, vemte kameru, tady jste vy, ten detail, ten problém, to je strašný, co se děje, popojďte. A tak se tak zmenšujete, okolo jsou nějaký další lidi, váš problém je součástí problémů ostatních, odjedete kamerou dál, nad planetu Zemi, vy tam ani už nejste vidět, člověče, kde jste? Se svým problémem. Jo, a letíte s kamerou do vesmíru a úplně to zmizí, jenom tím, a, nebo já mám to, že si naladím na ty lidi, kteří spějí spravedlivým, krásným spánkem. I ve chvíli, kdy se dějou ty největší tragédie, tak část lidí prostě, protože jinak není možno, tak prostě udržují to pole. A část naší bytosti je ta, která se neustále věnuje snění, pořád, produkuje to snění. A my můžeme do této části bytosti vstupovat a udržovat klid a udržovat svůj klid, svoji harmonii, abychom mohli dovolit tomu světu, aby k nám přišel. Že? Protože když nejsme v klidu, tak my nedovolíme tomu světu, aby přišel. Pak pořád něco chceme, nebo ho odháníme, nebo se ho bojíme, nebo něco. A pořád ještě nedovolíme, aby přišel. Proto to otevřené srdce je ta možnost, aby ta láska mohla proudit, že jo? A ne prudit. Jak ta slova jsou někdy těsně vedle sebe. Víte, doktore Vojáčku, Vojáček nám tady o Neovi pořád povídá, jo? Jak to zastavil, vidíte, ty kulky. No, je to ono. Tak je to Vojáček, nemá se nic dělat, to je jasný. A ještě Honza, nebo Jan, a jak teďka Honza Svěrák hezky říkal, už nebudu Honza, já chci být Jan. A oni se ptají proč, a on říká, že Honza je ten hon za něčím. To je ten Honza. To se mi docela líbilo, že on to tam takhle jako pojmenová, že už nechce točit ty filmy, že to je takový ten Honza a že bude ten Jan. To se mi docela líbilo. Teď s ním byl takový hezký rozhovor. Tak, kamarádi, přátelé, mnohokrát děkujeme, že jste zavítali do velkého mlýna, kde jsme to dneska semleli úplně všechno. Kdy jsme mohli z toho zrna pomlít tu mouku. Aby mohli vzniknout. Aby děkujeme Pavlovi, jak vykonstruoval nádherný matrix tohoto mlýna. Pavel to tady rekonstruoval, on to pořád dál, to pokračuje, ta jeho práce. Pavel Kocourek, jestli je tady přítomen, jsi tu, Pavle? Tamhle je. Tak Pavel s Bárou a s dalšími to tady prostě tvoří, tenhle ten sen, který by mohl vypadat jako nemožný, když si to představíte, jaká to byla ruina, jak to vypadalo. A on jenom proto, že má tu chuť, tak se ten vesmír připojí, ty síly se připojí a věc vzniká. Že jo? Je tady krásně, řeka nedaleko a někdy i vevnitř. a je to tak požehnané místo, krásné, tady s tím okolím, v tom klidu, uprostřed Prahy. Že jo? Tak něco pěkného, místo klidu. Tak jednak tady navštivte velký mlýn, někdy diváci, kteří koukáte a máte chuť a jste zvědaví, tak přijďte, je to tady krásný, tu kavárna výborná. Je tady knihovna, čítárna, je to tu pěkný, tady je kluziště pro děti, kde můžou jezdit na umělém kluziště, aby si aspoň v zimě zabruslili. Tak je to tady požehnané, můžete přijít, anebo přijďte do divadla na Maninách, od února tam jsme s divadlem Kampa. Tak.
A já děkuju Honzovi, Janovi, Vojáčkovi, že jsme si zase mohli takhle společně posedět, poladit a teď už jen zbývá udělat to. Jak vždycky říkala ta jedna paní profesorka té hlasové výchovy. Není to těžké. Naplň dech, uvolni bradu, ale udělej to. Ano. Jo, to je to. To je potom ta fáze. Ještě která někdy nějak se člověku nechce. No. Já moc děkuju za pozvání a že jsme mohli dát pozornost tomuhle tématu. A my děkujeme za poznání. Děkuju. Díky moc. Čau. Děkujeme. Děkujeme.